tahle jela nejenom zatáčce, ale i na těch rovinkách. Hele, prvně jsem sekala strašně moc chyb a pak jsem se najednou dostala do tempa. Udělala jsem traťový rekord na normálně úplně paráda, jako úplně jsem to užila na jedničku. Přátelé kamarádi, máme tady další díl motoplků a jak vždycky, když jsem takový jako když k nám přijde žena, tak jsem takový z toho rozjívený. A dneska přišla krásná žena, motorkářka, závodnice a extrémně dobrý vypravěč. Můžeme se hodně těšit, Veronika Hankociová. Ahoj, Veroniko. Ahoj, ahoj. Vítám tě tady u nás v Praze v prodejně Geneze. No a budeme si povídat o tobě, o tvém životě, o motorkáření. Nevím, jestli všichni víte, kdyby náhodou ne, tak Veronika je dlouholetá partnerka, Indy ho dokoupila. Jehož motoplky můžete vidět, když se podíváte na YouTube nebo na Genezi někde v minulosti. Jsou hodně zajímavé, doporučuju. No a myslím si, že dneska to nebude o nic míň zajímavé. Spíš zase myslím, že nakousneme jiný témata. Takže si dejte přátelé kafe, sedněte si a dobře poslouchejte, protože myslím si, že bude, bude o čem vyprávět. Veroniko, ještě jednou tě vítám, Ahoj. jenom tě uvedu, ty jsi přijela na motorce <laughs> a protože je tady horko, tak si sundala kombinézu, takže přátelé Veronika je dneska vlastně v termoprádle nebo ve funkčním prádle, abyste věděli, že to je ten důvod vlastně toho úboru, který má. Ale to je jenom tak, jako abych, abych vysvětlil situaci. No, no, v té jednodílce by se tady asi nesedělo úplně dobře, i když jako, samozřejmě já už jsem na ní zvyklá, ale víš, jako je 27 stupňů venku, takže já jsem ráda, že si můžu trošku jako odpočinout. Já myslím, že, že je to tak dobře a ta by se za chvíli uvařila, nesoustředila by se na to povídání, ale na to, že si přežiješ. jasné. Veroniko, prosím tě, pověz mi, jako vždycky, jak ty se dostal k motokám, že ty jsi závodnice, k tomu se dostaneme o motorkách děláš televizní pořád, motorky si prodávala, kolem motorek se motáš spousty let a žiješ se slavným závodnímkem motorkářem. Takže de facto ty motorky ti prolínají posledních nevím kolik, mnoho let tvůj život. No. Jak se s ním dostala? A navíc ty teda nejsi v Praze, my sedíme, nebo nejsi z Prahy, my sedíme v Praze, ale ty nejsi z Prahy, jsi z Brna, jsi moravačka. Tak povídej, jak se k motorkám dostala? To je teď právě přemýšlím, to je, kolik je to vlastně roku. No, už to bude, tyjo, nějakých 26 let, vlastně, co jezdím na motorkách, nebo co mě vůbec motorky jako zajímají. Ale já samozřejmě nebude to moje povídání tak zajímavé asi jako s Michalem, jo. já nemám takovýhle jako životní příběhy a to, abych jako takhle zaujala tímhle směrem, ale a mám takový úplně klasický možná vývoj, když asi ne klasický, vím, ty holky to mají stejně vždycky trošku jinak, ale je pravda, že já jsem si neprošla přes to taky to, že bych poznala třeba partnera, ten mě přivedl k motorkám, tak jak to asi možná ty holky mají, ale já jakoby jsem vždycky k těm motorkám tíhla zhruba od nějakého věku deseti let kdy jsem měla kamarády, kteří jezdili, prosím tě, sidecar cross. Já jako, mě to ten sport nic neříká, já jako úplně, že bych jako to sledovala, nebo dokonce o tom něco úplně jak věděla, ale prostě byly to motorky, jo, už to byly motorky, tak jsem si říkala, ty, o té zajímavé sport, to bych jako, to jako, by se mi líbilo jako něco, ne na sidecar cross, ale ty motorky mě jako zaujaly, takže v podstatě úplně jako tak nějak samo od sebe jsem mi prostě, ještě někde projela motorka, tak jsem samozřejmě se za ní otáčela, koukala jsem se, říkala jsem si, ty, to bych jednou jako chtěla nějak jako umět, jo? chtěla bych to mít. A já jsem typický beran, jo? protože jsem narozená v Dubnu, typický beran, jak si něco jako vemu do hlavy, tak to prostě, tak, tak to musím dokázat. Moje jo? žena je taky beran, vím přesně, jo, o čem Prostě jak si něco vezmu do té hlavy, že to jako budu dělat, tak prostě kdyby nevím Přesto nejde co. už, no jo? Jasně. A prostě já teď jsem to chtěla jako dokázat jako sobě i všem ostatním okolo, že prostě když jsem se proto rozhodla, že to jako dám, že to prostě bude. Tak ale samozřejmě v tomhle věku ještě jako je to takový jako dál, ale já jsem vlastně zhruba v nějakých, myslím, 12 letech začala chodit do sboru dobrovolných hasičů. V Brně? Samozřejmě... Ty jsi br Brně. Mějdečka, všechno, jako z Brna, všechno, z města Brno Všechno no, Brno, ne z všechno Brno, nějaké. ne, všechno centrum, no. přesně, úplně královo pole, prostě víc centrum už být nemůže. No. Začala jsem chodit do sboru dobrovolných hasičů a tam jsem vlastně... A se polil kofolou teď? <laughs> tak tě to překvapilo, jo? Netrefil jsem se do pusy, to už je asi věkem, ale možná ty komentáři, že jsem dědek, už mají pravdu, ale co mám dělat teďka? No přátelé, tak jsem se musel převlézt, viděli jste, co se mi stalo, ale doufám, že už to nebude opakovat. Omlouvám se, Veroniko, hlavně tobě, že jsem tě přerušil, byla zrovna u dobrovolných hasičů v Brně a teďka já se polil kofolou, nebo kolou teda. Prosím tě, takže chodíš těm dobrovolným hasičům. Ale máš v hlavě ten sidecar cross a ty motorky, je to tak? No, ten sidecar cross už jako ustoupil, ale vlastně v té době u těch hasičů všichni kluci jezdili na něčem, takže tam měli nějaký prostě pinsky a samozřejmě ty lepší borci. Se to povedlo, viděla jsi. Jo, jo, Normálně já jsem, se, napil. Už hezky napil. Děkuji, děkuju. Teď Aha. samozřejmě všichni jezdili na nějakých motorkách, samozřejmě takový ty jako větší kraje,ři tam měli javky, dva a půly, tři a půly. A pamatuju si, že tehdy náš vedoucí, ten byl jako, že úplně nejvíc borec, tak ten měl prostě tě, uh, Kawasaki GPZ 1100, že Unitra tak to byl úplně vesmír. No a tehdy úplně jako, že jestli mě to trochu zajímalo, tak přesně tehdy jsem se rozhodla, tyjo, tak tohle prostě, jo, chci to umět. No a tam mě vlastně posadili poprvé na motorku. Takže to bylo jako vtipný, protože já se přiznám, že sice teď mám 1,85 m, ale asi až do nějakých 14-15 let jsem bojovala ve škole, víš, tak nastupuje vždycky tělocvik ta řada. No. A jak to je jako podle vejšky, tak jsem bojovala, abych nemusela být na posledním místě, ale aspoň předposlední. Pak, pak takhle takhle jsem byla prostě hrozně malá, já jsem mm -hmm. měla fakt strašně, ještě v 15 jsem měla, nevím, 147 cm, a pak prostě takhle během roku jsem se vytáhla o 35 čísel. No nicméně, jsem samozřejmě z žádné té motorky nedosáhla na zem. Mm -hmm. Takže o, mě vlastně na to vysadili a tam byla jako, jako slepá ulice, na který jsem se potřebovala vždycky otočit, tak oni vždycky, no tak tady se jako rozjeď, jo, teď mě drželi, že jo, rozjeď se, na konci se musí zvládnout nějak otočit, prostě přijď zpátky a my tě tady zase chytneme. Takže mě takhle prostě normálně posílali na tý javě, že jo, na tý tři a půle, já jsem prostě se na konci vždycky ulice otočila a to... No a prostě takhle jako jsem měla jednou, po druhý, no a pak, když už jsem měla jako po třetí, tak jsem začala řadit normálně, jo, dva, tři, prostě. A z toho byli všichni jako hrozně v šoku, že jak je možný, že prostě tak rychle, jako že mi to jako všechno jde. A tehdy mě tak strašně přesvědčovali furt, jako že ty jsi hrozně dobrá, to by to jde, ty by se s tomu měla věnovat. Že to byl asi takový ten prvotní impuls, kdy jsem si jako říkala, ty jo, asi bych nechtěla jenom jezdit na motorce, možná bych chtěla někdy zkusit i něco víc, ale ještě jsem se toho jako bála, že to bylo daleko, ještě bylo málo roku. A dělala se tady o tu zkušenost doma s rodiči? Vůbec, naši oni všem nevěděli, takže samozřejmě jako to všechno bylo jako na tajnačku. Asi jsem se možná třeba jako malinko zmínila, čekala jsem na reakci, ta byla většinou vždycky hodně negativní, takže jsem se z toho rychle jako upustila. Takže naši to v podstatě dlouho nevěděli. A já vlastně jsem pak jako se rozhodla, to mě bylo tak těch 13 roků, že jsem začala si šetřit na motorku prostě, na svůj první motorku. V té době ještě vlastně byly řidičáky od 17 let. Mm -hmm. a já jsem si říkal, tak teď budu šetřit a koupím si prostě v 17 jako velkou motorku, se budu jezdit. No, takže přesně, takže jsem šetřila to, no a teď přišla ta doba, a teď se samozřejmě stalo to, že zrovna v ten rok, kdy já jsem jako už si mohla udělat ten řidičák u těch 17, tak přišla změna pravidel. Posunuli to na 18 roků s omezením do 25 kW. tehdy. Mm -hmm. Takže to byl takový ten impuls, kdy jsem prostě zase beran, že jo, tak jsem prostě si řekla, no tak to teda ne. Takže ještě ten rok, to mě bylo ještě 16, tak jsem se prostě vlastně vzprčila, pořídila jsem si motorku, a začala jsem jezdit bez papíru a jezdila jsem další dva roky bez papíru. Takže v tomhle máte s Indy trošku podobný začátek jo, kariéry. Jo. Jo? já to jako nikomu nedoporučuju, <laughs> ale jako tehdy ta doba byla prostě jiná. Jo, já se přiznám, že já jsem prostě jezdila bez SPZky, když no, měla jsem, i období, kdy jsem neměla ani technickou na motorce, jako, ale... Tak to bylo jako jiný. Já dneska už bych se to vůbec nedovolila, ale tehdy, a ještě to samozřejmě asi bylo tím věkem a vším, nebyl žádný ještě budový systém, jako jo, prostě když nás někde policajti chytli, tak když nás chytli na Pinskách, tak nám se brali svíčky, jo, když nás chytli na něčem větším, tak udělali ty, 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 prostě, jo, něco, prostě sebrali nám prostě něco ze zapalování a, a, a už jsme šmatlali pešky zase, jo, takže bylo to taková prostě jiná doba, dneska už prostě by si to nedovolil a, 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 samozřejmě ty rodiče už si ty mladí hlídají mnohem víc a i ty mladí jsou asi bych řekla dneska jiný, jo, my všichni jsou dneska spíš na počítači, než aby dělali jaký kraviny, jako jsme dělali my, prostě, že jo, nás nemohl nikdo dostat domů, my prostě jsme samozřejmě vždycky chodili pozdě, jo, když jsme přišli ze školy, aktovka letěla do rohu prostě a už jsme byli pryč. Jo, to dneska, když vidím prostě tu generaci těch svých prostě třeba neteří a tak dál, tak jako jsou všichni prostě fakt zalezlí doma a teď samozřejmě ta korona krize jim taky nepomohla, takže i mě jich vlastně až jako líto, že to moje dětství nebo tady to mládí, si myslím, že jsem nějakou mnohem zajímavější, ale bylo důležité to přežít, jo, fakt jako jsme dělali hodně kravin, ale, ale prostě musím zaklepat, že jsme z toho dokázali vybruslit Vidíš, no, dneska tady sedím a můžeme si o tom popovídat. A ty mluvíš jako pamětník, řekneš nám veřejně, kolik, tím, kolik je ti roku? Tady mi 630, no. 630, takže tady to se odehrávalo v někdy v 90. na začátku 90. Tak, let. To spíš jako pozdější Později. 90. Jako, ale, ale 90. No. Mm -hmm. Já v podstatě v, tu první motorku jsem si vlastně pořizovala někde na přelomu, jo, vlastně roku 2000, tak nějak, Aha, jo. No, takže tak, tak, jo. takhle to nějak no. jako vycházelo, ale už vlastně v těch 90 od té druhé půlky už jsem prostě věděla, že motorky budou. Jako... A tak co bylo dál? Jako, tak... No, to já jsem si vlastně pořídila tu první motorku, začala jsem jako jezdit, měli jsme takovou jako partu lidí, potom, že já samozřejmě, že když mě bylo těch 18, tak jsem samozřejmě hnedka utíkala si udělat řidičák. Bylo to tak, že já jsem vlastně ke zkouškám už přijela na svojí motorce, takže tehdy komisař mi říká, no, on tak jako s váma nikam nejedu. To bylo hrozně vtipný, protože já jsem tehdy přijela na svojí motorce, udělala jsem si řidičák, ale potom jsem ještě musela dělat rozšíření na plný Ačko znova, že jo? jo. Protože já jsem měla to omezení do 25 kW. No a na to rozšíření jsem přijela na suzuky na té litr, že jo? což eskový, což tehdy byla strašně jako masakr motorka. Že jo? To prostě tam se všichni báli. Takže všichni se toho báli, tak Hankoci je vášla a koupila si to, že jo? protože je prostě potřeba mít jako to nejvíc. Tam mě taky pěkně vypekla, k tomu se možná vrátíme, ale. Takže jsem začala vlastně takhle, ale tím, že jsem z Brna, tak samozřejmě spoustu takových těch lidí, co jsem jako poznala okolo motorek, začala jsem k tomu tíhnout. Tehdy do toho vstoupil už jako trochu internet, protože se rozjížděli, jestli si možná pamatuješ, četovací místnosti, na internetu, tak byl XChat a tam byla místnost motorkáři hmm. a tam jsem se začala potkávat s těma prvníma lidma, se kterými jsme třeba začali i jako na první srazi takový, jakože že jsme se začali potkávat a rozjížděli se v té době i samozřejmě motorkáři CZ jako v server, kde samozřejmě jsme všichni byli nalezlí jo, v těch místnostech, prostě měli jsme tam ty svoje jako komunity těch lidí, kteří se potkávali a, ještě jsem měla pak svoji vlastně z vysoké školy, co jsme měli jako brněnskou partu, z VUT, já jsem chodila na Masarykovou univerzitu a ještě prostě jo, takhle prostě z těch vysokých škol, tak jsme měli tu svoji partu těch lidí, kteří jsme jezdili jako na motorkách. No a samozřejmě pak tím, že blízko Brněnského okruhu, tak jsme se prostě jednou rozhodli, že se pojedeme jako podívat na volné jízdy. Mm. Měl jsem měla ještě Suzuki GSO 7 pad z roku 77, takže v podstatě úplný veterán, že jo. A dá se říct, že tak, jak jsem opravovala všechno si na javě, tak jsem hezky přešla to GSO, bylo úplně stejný. Tam se sypaly kladívka, prostě furt jsem čistila svíčky, furt něco. Já jsem měla prostě, všichni se mě smály, já jsem měla v batohu celou dílnu. Jo, takže... A ty jsi takhle technicky zdatná? Že to Já obládá? jsem právě u těch hasičů se strašně moc věcí jako díky klukům naučila. Jo, mm -hmm. Že prostě samozřejmě, kdo měl někdy javu, tak ví, že prostě ve chvíli, kdy si na tom neumí nic udělat, tak nikam nedoj. Tak no. Takže víš, že prostě musíš mít náhradní lanka, že musíš vědět, jo, přesně, co kladívka, zapalování, když se ti rozsype, rozasí. Jo, co dělat prostě. Mm -hmm. jo. Teď ta elektrika tam naštěstí byla jednoduchá, ale vždycky tam bylo něco, co se mohla jako podělat. Takže jsem se postupně vlastně naučila si tu motorku jako popravovat, ale furt to byl jako dvou tak, jo? A pak prostě jsem najednou přešla na ten tak a tam tak nějak jako všeho bylo víc. A já jsem samozřejmě zase, že jo, byla jsem na škole, chtěla jsem jezdit, neměla jsem za tolik peněz, protože zase jako nejsem jako z rodiny, že bychom jako úplně měli jako hodně peněz, že jo, mám ještě dva sourozence, takže, takže prostě bylo to jako na mě vidět, jo, bylo to vidět na oblečení a bylo to vidět i na té motorce, že na všem jako šetřím. Je pravda, že prostě kolikrát, když jsme někam přijeli, tak uh, já jsem si třeba nedala ani jídlo, nebo jsem prostě cucala prostě jednu kofolu celý den, protože jsem si ani ne... Já prostě jsem všechno přepočítávala na benzínu. Já jsem třeba nikdy nemohla začít kouřit, protože jako abych dala prostě ty peníze za tu krabičku těch cigaret, tehdy to byla, jen 50 korun, dneska už je to ještě jinde, tak já jsem ale věděla, že prostě za to budu mít 3 nebo 4 litry benzínu, že jo. Tak si nemůžu to utratit, jo? takže já jsem ani, já jsem vždycky říkala, že za mě chlastá a kouří motorka, jo. Takže já jsem si nikdy nenaučila tady ty neřesti, ale měla jsem tu motorku. No a v těch 18 letech samozřejmě už i naši věděli, že jezdím jsem poprvé, jako, že teda, jsem jim jako řekla, ale tak prostě už jsem dospěla, takže jo, jezdím na motorce, tak samozřejmě doma no, historická scéna od mámy, táta, ten se mnou jako, nemluvil, jako takový, jako, nebude k tomu nic říkat. Tam nechci říct, že mu to bylo jedno, ale prostě on věděl, že se mnou tak jako nehne. a do dneška to jako trpí. Jo? To vidí, že prostě na těch závodech on jde, utře mi to plexy na helmě, všechno postará se o mě a pak jde pryč a nechce to vidět. Nechce to bojí se pořád. Jo, je to hmm. tak. Takže vlastně začala jsem tím, že jsem přijela na první jízdy, prostě tě volný do Brna se jako podívat, že jo, s, těma, s tou mou partou. No a přesně, já teď jsem to uviděla, a teď jsem říkala, to je super, jak se jako svezla na tom okruhu. No a v té době, prosím tě, se pořádali Suzukidy. Mm -hmm. A byl právě v Brně Suzuki den, A já jsem se tam s tím svým gs 7 77. jsem se přihlásila. <laughs> Neměla jsem žádnou výbavu. Ne mě museli schovávat, protože jsem měla jenom rifle a jako takovou koženkovou hroznou bundu. Prostě bez chráníčů, ještě fakt jako hrozný vybavení. Jo. Vlastně do dneška se divím, že mě z té trati nevyhodili pryč. Nicméně jsem najela, že jo, prostě hned. První zatáčka, Ačko, jsem dostala panty, že jo, protože ta motorka vlastně byla, byla hrozná, stará, žádný tlumiče řízení, nic, tak jsem tam jakože vletěla, jsem se toho docela jako nebálel. hned prostě, jo, se mi rozhodili řidítka, takže jsem se zase hnedka uklidnila. No nicméně jsem si odkroužila tu první jízdu, jo, byla jsem chycená, už jsem věděla, že prostě chci jezdit, no, jenže v zápětí jsem zase ale zjistila, kolik to stojí peněz. Mm -hmm. A to byl asi ten moment, kdy vlastně já jsem si řekla, tak v okruhu to není ta cesta, na to nemám, ale poznala jsem se právě s lidma, protože taky z Brna, skoro všichni brňáci, ty jezdili veteránský závody. Jo, to mě bylo okolo těch 20 let a poznala jsem se s nimi právě na okruhu a oni mi říkají, hele, tato je motorka, ta spadá do kategorie Club Sport X, veteráni, prostě jízda na pravidelnost, nechci, aby to zkusit. A teď já úplně, jo, jako, já bych to zkusit, že jo. Vlastně. Beran, tak hned po hlavě do toho. No a najednou jsem se prostě, to byl tuším rok, teď nechci kecat, jestli dva, nebo dva, šest, jsem se objevila na svých vlastně prvních závodech, no. A pohybovala se kolem tebe nějaká jiná holka, nebo byla jsi takový trošku jako jediná, když, když byla jako Hele, v té naší začínající? partě tam no. bylo těch holek víc, jo. Hmm. Měla jsem vlastně kamarádku, Zuzku ta jezdila na R6, c pak, co jsem obdivovala, do dneška obdivu, teda bohužel už s ní nejsem v kontaktu, nevím, kde je konec, jmenovala se Markéta. Jezdila, prosím tě, na Africe. <laughs> na té staré klasické Africe. Ale 1,50 50, vadí, ne, ne má 55, Hele, ona měla opravdu zrcátka v úrovni svých hlavy. Vy jsi viděla, jak ona se na tom rozjížděla. To byl úplný mazec, ale to ona prostě musela nakřižovat se. Zaprvé samozřejmě, aby ne, neprošla, někde, ně,kde musela si vysednout. Mm -hmm. jo, byla nachystaná na plynu měla zařazený kvál, a ve chvíli, kdy prostě tam blikla ta zelená, tak vlastně se rozjela. A jak se rozjela, tak na to jako naskočila, jak mm -hmm. na koně. Prostě. Vlastně. To bylo úplně úžasný. A co ještě si do dneška pamatuju, tak její vybavení. Ona měla Helmu, která byla obrovská, byla jí úplně prostě na nahouby, jo? byla fakt volná. A ona byla ale ještě navíc tak volná, že ona si musela udělat takhle drdol nahoře na hlavě. A opřít tu, helmu, a o opří drdol, tu helmu o ten drdol? A tu Helmu o ten drdol, aby viděla na cestu, protože mm -hmm. když ho neměla, tak jí to kleslo a ona neviděla Lauter nic. Takže já jsem já z toho jsem byla úplně na prášky, že tohle prostě je jako. A ona to brala jako, že je to normálně? Jo, ona byla úplně jako v pohodě. A, a hlavně, kdyby jsi viděl, ona na to měla špunty na té Africe. Jezdila s tím i terén. Ale ona na té silnici s tím lítala hrozný bomby. Měla zatáčky ve 160, 170. Já jsem měla třeba za ní. v té době. Jsem si třeba měl jsem půjčený f jako dá se říct sport, že jo, Hondu, cébro, Hele, já jsem jako neříkám, že bych ji nestíhala, ale jako bylo to už docela hodně ostrý a já když jsem viděla, jak ona letí na těch špuntech, já jsem tomu nechtěla věřit, prostě říká jako fakt, fakt byla hustá borka, prostě. nevím, říkám, kde je jí dneska konec, ale a ona kolikrát poslala tu Afriku někde ze skály a to a ah, dobrý, no, tak se to zase vytáhlo a jelo se dál, jako prostě, takže jo, byly i tehdy už byli holky, které byly takhle jako ostrý a pamatuju si ještě na R1 jezdila, Uh, už v té době prostě pár holek takových jako dneska, dneska je Čečani, nevím, kde jim je konec, ale tehdy to byly jako legendy, právě na tom internetu a to, že už prostě třeba další, ta zase litrový g jo, prostě nový, jo, nějakou k 5 potom a to prostě úplně prostě obdiv, jako, že už tehdy fakt jako ty holky do toho takhle šly, ale nebylo to asi tak samozřejmě, jako je to dneska. Mm -hmm. Dneska těch holek potkáš mnohem víc. To byly jako výjimky, ale byly známí. A ty jsi zmínila, že studovala vysokou školu, Masarykovou univerzitu v Brně? No, já jsem úplně jako. jsem studovala na. Ale prosím tě, to chemie? Já jsem maturovala, já jsem hodně tíhla. já jsem byla na jazykové škole, já jsem byla na Gimplu v Brně. A studovala jsem vlastně jazyky, a jsem jako maturitu a vlastně státnice z francouzštiny. Už dneska nemám francouzsky skoro nic, protože to nepoužívám ale, ale protože samozřejmě já jsem moc jako netíhla k jiným předmětům, než jako je třeba jako fyzika, chemie, matika a to. A měla jsem hlavně výbornou profesorku, tak jsem prostě se rozhodla, že budu maturovat z chemie a že v tom budu jako nějak pokračovat. Takže jsem vlastně odmaturovala, přihlásila jsem se na chemii a na práva, vzali mě vlastně na oboje, ale já jsem šla na tu chemii. Jo, ale tam asi byla chyba, že za prvé jsem dopředu nevěděla, o, jak to vůbec bude jako vypadat, protože jsem zjistila, že mám jakoby v té době ještě nebyl výběr jako, nějak, jako z rukavic třeba, do, jako, když jsme měli laboratoře, tak prostě dostal latexový rukavice. Já jsem měla těžkou alergii na latex. No. Já jsem pak vlastně skončila úplně s brutálníma exémama asi na dva týdny jako ve špitále, jako od dětství trpím na atopické exémy. A v tomhle, v tomhle, období to bylo úplně nejhorší. No. Jo, to prostě, no i tak, jak, jako to tělo, jako, že, jo, vlastně, jako, že je ještě něco mezi pubertou a dospělým a to, takže já prostě tehdy fakt jako jsem to odnesla, že jsem fakt skončila na dva týdny ve špitále to, no a že, no, že nesmím nosit latexový rukavice, no, že ty do laborek prostě, ty jo, lidi, to nejde, no. mm -hmm. Teď samozřejmě existovaly v té době nějaký jiný, ale nejtrilový rukavice ještě úplně jako nebyly, nebo to bylo strašně drahý. Takže vlastně, a hlavně jsem si říkal, jo, a teď přesně já budu se s tím potýkat celý život. Chci vlastně být někde ve výzkumáku, takže já jsem si vlastně odchodila dva roky a pak jsem se na to vykašlala a šla jsem prodávat motorky. Ty jsi šla prodávat motorky? Já jsem dělala vlastně hnedka, poškala jsem, jako jsem se na to jako vykašlala a nastoupila jsem prostě u importéra Kawasaki v Brně. Panečku. Takže jsem, takže jsem vlastně pracovala v ASKu a dá se říct, že kolega Roman, který tam nastoupil po mně, tam je vlastně do dneška na té pozici. Jak dlouho jsi tam byla? Hele, byla jsem tam, myslím, pět let. Pět let, no. A kolik jste prodala motorek za těch pět let? Jo, tak to už si nepamatuju vůbec. A jo. Asi hodně, ne? Že to byl boom, ne? A ta vlastně v Brně byla vyhlášena. Ale já jsem docela... odcházela bohužel v době, kdy to bylo nějak rok 2009, kdy jsem vlastně, se stěhovala za Michalem do Prahy, kdy jsme jeli na první man tehdy. A, a začínala taková ta krize, jo, mm. ono to začalo už 2,8, vlastně, ale se dva no, dva to bylo úplně nejhorší a v té době já jsem vlastně s Aska odcházela, kdy jsem vlastně říkala, jako že jo, že vlastně jsme měli, jako dohodli se, že skončím, já jsem zaučila toho Romana, toho nového kolegu, ale si jsem se odstěhovala za Michalem do Prahy, že v té době my už jsme spolu vlastně chodili 2,5 roku a my jsme furt za sebou dojížděli a já jsem v podstatě, jsem, jako my oba jsme projezdili víc peněz, než kolik já jsem vydělala, že jo? Takže, takže to byl prostě takový krok, že po těch dvou letech už jsme si řekli, hele, tak jako je na čase s tím něco udělat a, a vlastně jsme se jako sestěhovali, no. A když jsi toho Michala potkala, tak to už si byla jako taky jako závodnice na přírodních okruzích, nebo ne? Nebo jak to jo, měl jsem za sebou jeden závod, no, ten první, no, ten první jo? A, jo. a poslední, ten na hrozně jo. dlouhou dobu. Ale no. No. bylo to totiž o penězích. Jo. Vlastně tehdy mi strašně pomohli kluci, abych se vrátila ta parta, vlastně, o které se bavím, tak to byli závodníci jako Martin Veselý, Saša Vysloužil, který do dneška závodí, vlastně celá jeho rodina a, a, a vlastně tady tyhle kluci okolo. A tehdy oni v podstatě byli ten motor, jakože mi pomohli tu motorku nachystat, upravit, dokonce vlastně kluci i mi pomohli finančně, že mi vlastně zasponzorovali, měla jsem na motorce jako nalepený jako sponsoring a, a zaplatili mi to startovní a pomohli mi a benzín a, a vzali mě tam vlastně sebou, že už mi naložili motorku, že jsem spala s ním v dodávce a všechno, takže jsem vyrazila na ten první závod a bylo to jako hrozně super. Jo? Bylo to super, sice jsem dvakrát spadla, Hned pr... kde to bylo ten první nové město nad váhom, o, takže mi městský okruh. A najela jsem do prvního tréninku, pominu to, že jsem celý víkend běhala s ruličkou Heizl papíru, protože prostě jako, nervy pracovaly úplně brutálně. Takže já už jsem pak tu ruličku schovávala, protože už se mě celý depo smálo, protože my jsme stáli samozřejmě úplně na druhé straně, než byly tojky. Takže já jsem musela přeběhnout vždycky celý to depo do té tojky. Teď to všichni viděli, jak běžím s tím Heizl papírem, takže ten už jsem pak schovávala jako pod bundu. A dobrý, stáli jsme jako na tom, že už jako před startem a teď samozřejmě Martin Wesley úplně neměl lepší nápad. Já jsem nikdy jako v té době nepila alkohol, žádný, prostě vůbec. Já jsem to nějak jako, jako, tím, že jsem se to nikdy nemohla naučit, že říkám, chlastala za mě motorka, tak já jsem nepila vůbec. No nenapadlo nic lepšího, než mi na trému do mě kopnout panáka, že jo. Mm -hmm. Takže samozřejmě, stojím na startu, okamžitě ten panák přišel k sobě, že jo, hele, udělalo se mi zle, ale já si myslela, že nevostartuji, že tam sebou plácnu na tom startu, takhle na bok, že to bude prostě konec. A to ještě právě v tréninku předtím, že jo, ty dva tréninky, tak jsem v tom prvním tréninku spadla dvakrát za sebou ve stejný zatáčce. Byl takový jako vracák a teď samozřejmě klasika, já tím, že jsem ne, nikdy nejezdila jako v závody nic a teď já jsem nedržela nikdy motorku jako ve otáčkách vysokých, nebo to, a já prostě mě bylo za těžko tam kopnout tu jedničku, vytočit to. Jo, a furt jsem se tam snažila to projet na dvojku a samozřejmě, že jo, blbý. No. Za starý vidlice se vždycky zanořili a plesk, že jo, na výjezdu jsem prostě se vždycky řídla. Dvakrát za sebou prostě v té samé zatáčce jsem říkala, že to není ani možný. A ještě co mě úplně tehdy vytáčelo nejvíc, tak Franký Mrázek, že jo, jezdil na tom svém triumfu, tak jsme byli spolu ve třídě, že jo ten mě opucoval takovým stylem, že to jsem prostě nechápala teď jako bohužel už dneska Franky neže a my jsme byli jako kamarádi a to, ale když to řeknu, tě, já jsem říkal, dědek prostě už starý a ten mě tady prostě posolil zase. On prostě přilít na tom triumfu, mě vzal zprava najednou prostě a už ujížděl, a já jsem ještě v té zatáčce ani skoro nebyla, on už byl pryč a jsem jak to dělá prostě, jak to není možný. A, a teď zase typický berance ve mně projevil taky ta zabejčenost. No, tam musím prostě taky, že jo. Takže jsem sebou pásla jednou, pak jsem sebou pásla po druhý. Takže pak už jsem z toho měla jako, že respekt. Ono to jako bylo v malý rychlosti, ale nic se mně nestalo. Ale, ale už jsem jako věděla, že prostě musím si tam jako dávat bacha. A ani jako, že by mi tehdy někdo dával jako nějaký rady. Si vlastně vůbec nepamatuju. Ono tak mm -hmm. všechno jako... Jo, že se akce, že by jako někdo přišel a řekl mi, že bychom třeba seděli nad plánkem okruhu a jo, někdo mi říkal, že to je to vůbec. Ne... Jo. Takže prostě já jsem nějak jako jela a snažila jsem se koukat, co dělají všichni ostatní. No. A tak jsem ten závod jako dojela, nebyla jsem poslední, to bylo důležité, což ale u jízdy na pravidelnost zase není žádný zázrak. A strašně mě to jako, jako pohltilo, nicméně jsem věděla, že prostě jako jezdit po závodech, že na to nemám prachy. Takže jsem začala vlastně s nima, s klukama, hlavně s Martinem Veselým a se Sašou a spolu, tak jsem začala jezdit v podstatě a no to zní nadneseně jako mechanik, ale jsi taká ta podržtaška. To znamená, jo, podej stojan, dolej benzín, jo, když něco, tak ano, pomůžeš rozdělat, měníš převody, prostě. A tam jsem se zase naučila takovou tu rutinní práci, mm. co prostě děláš na těch závodních motorkách, že jo. Kor na dvou taktech, kde furt prostě, upřímně tam furt rozděláváš svíčky, čučíš na válec, prostě furt něco ladíš, měníš trysky. Jako tam je furt práce, to teď jako u těch čtyř taktů, já vůbec neznám, jo. No, jak nachystáš a můžeš jet tam prostě furt něco děláš. Nicméně, jako to byl, tak říkám, ten rok 2526, a než jsem měla svoje první závody, tak to trvalo ještě pět let. Když se budeme bavit o road racingu. Já mm -hmm. jsem se pak ještě svezla mezi tím na Czech Endurance Cupu na Vokruzích, mm -hmm. Na těch vlastně, to byly jaký ty první jako endurance závody, co se u nás rozjeli. Tak to byly pak závody, které jsem si právě vyzkoušela, ale to nebylo na veteránský motorce. To už bylo, to už jsem měla v té době, prosím tě, F-Sport Hondu šestku. A prodával si v Kawasaki, protože nejezdila na Kavasaky nějaké. Čekal bych tam nějaký, jako, že se dohodnete hele, nějakou podporu. Ale, svezla jsem se na GPZ vlastně na šestce, ale, ale prostě o, ta cesta pak vedla k té hondě. No. Oni všichni nějaký říkali, že ta Honda je hodná, hlavně jsem měla že jo, kámoše, který mi ji půjčil, že jsem měla vyzkoušený a pak jsem vlastně jezdila celou dobu na tom a pak jsem si vlastně pořídila o, c Cebro šestku RR, potom už vlastně té době, co jsem jako nějak chodila s Michalem. a říkám, já jsem pak vystříhala docela dost motorek. Já jsem ještě mě, mezi tím, jsem měla to GSO 7 a teď přesně taková ta klasická cesta, že chci něco dál, tak co, tak ne, když mám teď 7 pade, tak nepůjdu do něčeho menšího. No, takže litr. Hmm. Hmm, teď litr, abych si ho mohla finančně dovolit. A Suzuki, protože jsem v té době byla zatížená ještě na Suzuki, to moje motorka. Takže Suzuki TL litr, že jo, S, no, takže to je blbost strašná. <laughs> a motorka nezatáčela, špatný podvozek, všechno špatně a samozřejmě brutální výkon, že jo, v té době to byl vlastně nejvýkonnější dvouvál, to je jedna věc. Druhá věc, žralo to i trávu kolem cesty. Strašná spotřeba prostě. Sice na VTR to nemělo, ale, ale, jako furt to bylo hrozný. Takže, takže se mi samozřejmě párkrát stalo, že jsem opravdu měla rozjezdy z tak jako po zadním, aniž bych chtěla, protože prostě fakt jako brutál to bylo. Hmm. Jako, hmm. jako. poradila jsem si s tím, ale pak jsem to počila právě pár kámošům, co jezdili v okruhy a ty řekli, že v životě na tom nechtěl už jít, protože se jim přesně stalo to. Na ta motorka byla jako divná, že ty jsi třeba jako normálně zabrzdil mírně do zatáčky. Každá motorka prostě by to jiná snesla. A tahle byla dobrá, dobrá, a najednou ti to ustřelilo do strany a nevěděl se nějak. Ale A to jako, se ti zahulilo od předního kola. Jo. A teď si to půjčil kámoš, v Brně na okruhu právě, se na tom své takhle rovně tam, zpátky chtěl na té rovině zabrzdit a tak já, ale se tam rozbil. Takhle mi to vrátil a řekl, že už to nikdy nechce vidět. A samozřejmě jsem pochopila, že to není motorka na okruh a v té době já už jsem jako, že prostě s tím, že bych jako se jako svezla na tom okruhu už ty check endurance, že jsme jako rozjeli a byli jsme tam třeba právě parta, který, jako, že to zkusíme jako úplní amatéři. A, a tahle nebyla motorka a právě na to vhodná, takže pak šlo to vlastně do světa a přišla ta šestka. No. Jo, Michal jo, měl jo. vlastně ten vývoj, že přešel všechno možný, pak měl R1 a pak se vlastně vrátil zpátky k šestce, protože zjistil, že na ty závody prostě to to je to, nevíc, to ideální vlastně. a on je hlavně na rozdíl zase bude mě drobný, takže prostě pro něj úplně super. Takže není to prostě o tom pokračovat, by. já to vidím i dneska u těch lidí, jo, že přece si nakoupím něco malýho, když jo, aspoň tohle, jo, i u těch holek vidíš, aspoň šest pade dvou vál, jo, přece nebudu začínat na něčem malým, jo, když spíš to není o těch holkách, ale o těch chlapech, že jim to jako říkají, jo, ale, ale prostě není to vůbec žádná vostudá naopak, na těch menších motorkách se prostě vždycky naučíš víc, a, a samozřejmě dostat litr do, jakoby, že fakt dokážeš jet jeho hranu, je skoro nereal. To podeš svoji hranu, ale nikdy nepadeš hranu té motorky. motorky jo? Takže je lepší prostě začít od těch menších kubatů, tam opravdu se to naučit ovládat perfektně a mm -hmm. pak prostě přejít na něco dalšího. No. Takže já jsem tu cestu měla takže jsem se musela prostě vrátit o ten krok zpátky a vyloženě mít teda motorku na závody. No, ale taky to nebylo jednoduché, že jo. Tím, že pořád nebyly vlastně peníze, protože jsem ještě furt chodila tehdy do školy a říkám, jo, chodila jsem na brigády, ale v té době nevím, 45 korun na hodinu. Prostě, <laughs> vlastně, jestli jsem měla vyplatu třeba 3-4 tisíce, tak to bylo moc. Jo. Takže to bylo prostě takový jako náročný. Jo, nedal, jako nemohla jsem si dovolit třeba novou sadu gum nebo něco, to neexistovalo, takže jsme to vlastně dělali takže jsme tahali po Němcích vždycky, když byly nějaký bike promotiony nebo nějaký jízdy, tak jsme vždycky klasika, prostě humlesáci, jo, vybrakovali jsme popelnice, vytahali jsme tam takový ty nejhezčí gumy, co oni tam zahodili. A, a ty jsme prostě dojížděli, jo. A prostě jsme je otočili třeba i dvakrát, třikrát, dokud fakt nebyly úplně do mrtě. Mm -hmm. Jenže to zase za, začalo jako to zapříčinilo pár mých pádů, jo. Že prostě jsem upadla úplně jako divně a to ale no divně. Dneska už se tomu směju, ale v té době jsem jako, že nechápala, proč jsem upadla ale úplně jednoduchý, protože prostě hrozný gumy a ještě byl styl jízdy, jo. Takže to prostě tam mě nemělo co zachránit. Kdybych měla třeba dobrý gumy, tak ty gumy by mě podržely. Kdybych jela líp a byla zkušenější jezdec, tak to taky zvládnu. Jenže tam prostě já jsem začala úplně blbě. Takže samozřejmě přišly nějaký lehký pády, vždycky jsem rozfákla, na tom, já jsem na tom měla lamináty, jako doprovozovala lamináty, takže vždycky lamináty už slepený celý, ty drželi jenom Amerikou a těma rychlopáskama, že jo? takže ta motorka byla jako fakt šrot, jo? Ale, ale nic jezdil se dál prostě, jo? místo předního světla čočku a říkám, v té době to všechno ještě bylo jinak zase, jo? dneska už prostě na STK neprojdeš s blbýma páčkama, tak jsme na to měli prostě domácí výroba vejfuky a to a nikdo nám na to nic neřekl co ten první závod teda na, na přírodním okruhu, jak se z tomu dostala? No, tak potom vlastně, že jo, to bylo to nové město nad váhom, a pak pětiletá jsem, pětiletá pauza. A pak pětiletá pauza, v té době já už jsem vlastně začala chodit s Michalem, Ten jsme se poznali na tom okruhu právě. A přešla jsem vlastně, že jo, začala jsem jakoby, furt jsem jezdila, ale na road racing vlastně s těma klukama jako mechanik, jo. Ale začala jsem právě jezdit jako za Michalem na závody, se koukat jako na mistrák, protože on jezdil Republiku a Alpe Adry a mistrovství Evropy a tady takovýhle závody. Takže jsem se na to jako jezdila koukat, ale furt jsem jako zůstávala, že jsem jezdila s těma svými kamarádama jako na, na, na ten road racing, jo? Protože já jsem že ještě furt bydlela v tom Brně, nebyli jsme se stěhovaní, takže jo, byl to prostě v té době ještě jiný. No a, ale už jsem samozřejmě s tím začala koketovat, jo, jenže. Tak přišla právě jaký období, to byl ten rok 2009, kdy vlastně Michal, o, jak byl ten krach, vlastně přišel tehdy po práci, dělal vlastně v reklamě, dělal pro islandského režiséra, o, dělal jako něco jako runera, asistenta, prostě režie, všechno možný, Taky taková ta holka pro všechno. Já vlastně jsem se odstěhovala do Prahy v tom roce. Začala jsem vlastně, už jsem v té době pracovala pro 102 oktanů jako moderátor, ale my jsme jezdili spíš po autových závodech, jo, nedělali, mm -hmm. nedělali jsme motorky a, a dělala jsem prostě na živnost víceméně práci. A sestěhovala jsem se s ním do Prahy, ale on v té době zrovna přišel o práci, jo, že to bylo takový prostě jako, nebylo to úplně, že by ze dne na den neměl žádný peníze, ale prostě šlo to strašně strmě dolů. Mm -hmm ale zrovna zároveň v té době o, zač jsme začali jako koketovat s tím, že o, by se teda svést na tom týtíčku. To už, jsme, to už on vlastně jezdil road racing, já jsem ho vlastně k tomu road racingu přivedla, jo. tam je hrozně vtipný, že Michal road racing nejezdil kromě Hořic, ale to měli takový jako že match, ale nechtěl nikdy jezdit road racing, ale pak já vlastně říkám, hele, tak pojď se se mnou tady podívat do Kyova, vykreslí se na Hungaroring, nebo na konci sezóny, říkám, pojď do Kyova, pojď se tam podívat já jsem tam byla právě s klukama jako mechanik a to, takže on tam přijel, že jo, teď tam jako zajel dobře, zvítězil a to a to bylo to období, kdy on vlastně začal koketovat s tím manem, a upřímně bylo to prostě tak, že nemohli jsme prostě jezdit oba. Na to absolutně v té době nebyly prachy, takže já jsem furt, jakoby, dá se říct, to odsouvala a doufala jsem, že třeba někdy přijde ten můj čas. Jenže pak takže ty pr... si v tu dobu měla pořád za sebou ten jeden závod to nové město? Pořád, to bylo jo? fakt, jako vem si, že mm -hmm. dva pět nebo dva, šest jsem to jela a pak vlastně ta pětiletá pauza. Mezi tím jsme se poznali s Michalem, dva, devět jsme jeli na první týtíčko, jo, tam byl právě ten zlom. Ale to byl taky ten zlom, že jsme si řekli, hele, prostě zajedeš si týtíčko, všechno prodáváme a končíme. Prostě nemáme, jo, závody prostě nebudou, jo, finish. Já jsem měla vzitou na to půjčku 300 talířů, takže jsem říkala, jako prostě musíme to, jo, teď jsme nevěděli, co bude, jo. Byli mm -hmm. jsme v drahém podnájmu v Praze, potřebovali jsme, se odstěhovat z toho podnájmu. Teď ještě on do toho řešil jako strašně moc rodinných jako věcí, které byly fakt jako masakr, takže já jsem prostě jako se snažila mu v tomhle všem jako pomoct, ale věděla jsem, že v tu chvíli prostě jo, že ten rozum je takový, že nemůžem prostě v těch závodech pokračovat. Takže jsme vodili na to týtíčko, no a jak on to i Michal vyprávil, že jo, tak vlastně po cestě zpátky dostal nabídku jezdit v Jirsku. Takže najednou prostě zastobilo o závodech a, a vlastně po cestě zpátky už jsme jeli s jeho podepsanou smlouvou, že on bude závodit v Jirsku prostě jo. Takže teď to bylo o tom, dobrý, zajistit nějak, prostě vyřešit peníze, jakoby v Čechách protože jsem věděla, že on bude teďka lítat každý týden nebo každý druhý týden, nebo tam bude zůstávat, třeba vždycky zůstal na dva, tři týdny, že bude prostě v tom Irsku. Takže já jsem pak byla vlastně tak, která se starala o to tady v Čechách, aby jsme prostě měli všechno poplacený, jo, aby prostě, jo, že já jsem chodila mít tady do práce, Michal prostě lítal na ty závody, jo, a, a teď jsme tak jako to pitlíkovali, protože on měl jako práci jako, jako, nárazový, taky já taky, že jsem dělala na živnost. Nebylo to prostě úplně stabilní a museli jsme to prostě všechno dát dokupy, nebylo to jednoduché. Takže já říkám nic to. A vydržela jsem to takhle ještě vlastně další rok. A ještě rok na to vlastně, to bylo myslím 20, tak jsem se jako vzprčila a říkám, hele, tak ty si jezdíš do Jirska a já furt nic. Jo? Říkám, tak to teda ne. Takže jsem se úplně jako kousla a říkám, nic, pořídím si prostě v motorku na závody. A ty si v tu dobu vůbec na motorce nejezdila? Nebo Ale jako jezdila nějak... hodně málo, my jsme v té době vlastně museli skoro všechny naše jako věci, co jsme měli, takový jako navíc, jo, vlastně prodat. Takže mm -hmm. co jsme měli třeba motorky do provozu, tak by už byly prodaný, jo, co jsme měli prostě g r do co měl Michal v té době svůj osobní motorku v tom roce 29, jo, tak vlastně my jsme s tou motorkou ještě vodili na ten MAN, tam jsme na ní normálně jezdili v provozu, protože jsme měli ještě pak tu závodní R6 a ještě jednu půjčenou. Vrátili jsme se, závodní naše R6 se prodala, GSX se prodalo, prodalo se jedno auto, nechali jsme si jenom jedno, jo, a prostě úplně, jo, aby jsme to všechno poplatili a v podstatě Michal, co měl Mercedes, tak ten se prodal a za to se nakoupili třeba gumy na sezónu, aby, se, aby mohl jako vody prostě i tady v Čechách. A já vlastně, že jo, tím pádem jsem v tu chvíli vlastně přestala jezdit skoro úplně, mm. jo. ale říkám, jo, zase jsem pak začala mezi tím pracovat, že jsem furt dělala pak v motorkových krámech, jo. když už jsem nedělala v Lasku Brně, tak jsem pak dělala chvíli v BMW, pak jsem dělala vlastně pro K2, takže já jsem pak zazněla příležitost se svíst na těch motorkách, co jsme měli jako demo, jako demo i když zase, jo, upřímně, ono, když jsi celý den obklopený motorkama, končíš v 6, v 7 večer, tak pak už se ti ani nechce. Jo? Jo, takže hmm. bylo takový období, kdy jsem vlastně sice byla furt okolo motorek, ale vůbec jsem vůbec přestala sem jezdit. Vlastně jsem si říkala, že už to takhle nejde dál, jako hrozně jsem chtěla. Tak jsem, prosím tě, narazila tehdy na kamaráda, na uh, Martina Turnu, který jezdil, prosím tě, 125 sport productiony. A nějak jsme tedy jsme narazili, na internetu, znali jsme se jí ze závodu. No a on mi nabídl, on měl motorku, kterou jakože mi ji prodá tehdy, prosím tě, za 20 tisíc korun, kadživu mito 125 a říkal se jí prostě papouch, protože ona měla každý, každou kapotu, každý plast v jiný barvě, jak to bylo se skládaný ze všeho možného. Tak prostě každý pes je návez, takže jsem mu říkal papouch a já mm. jsem tehdy papoucha koupila. S tím, že on mi pak vlastně na závodech pomáhal, protože pro mě to bylo zase něco úplně nového, takže já jsem vůbec nevěděla, jak převody, co, jo, teď co mám dělat, nemám, jo, všechno z jako jiný. Takže se všemi strašně právě na tom startu pomohl a pro mě to byla vlastně taková ta seznamovačka zase, jo, za prvé s českým road racingem, s ostatníma závodama, kde já jsem vlastně do té doby, já se říkám, měl jsem to nové město váhom na Slovensku a nic ty okruhy, já jsem jako znala, kam jsem sice jezdila jako mechanik, ale nikdy jsem na nich nejela, takže jsem vlastně začala tím, že jsem začala kroužit na té 125 mm -hmm. Jo, takže... Jo upřímně, jo, za prvé jsem strašně těžká na tu motorku, za druhé my jsme to nikdy nějak neladili, my jsme byli rádi, že to jede, takže jsme se spíš snažili, aby to vždycky dojelo do cíle, než že bychom řešili směs a to vždycky jsme to měli spíš bohatší. Ale dělala mi hlavně v té době mechanika kamarádka, která se se mnou vlastně všechno okolo toho učila, takže to bylo jako hrozně jako vtipný, že my dvě v depu jsme vždycky vyšívali na té motorce a teď přesně jsem jenom jak všichni už jako jo, večer popíjí to pivko, mají tu pohodičku a my tam rozhozenou vždycky celou tu motorku Torků, že jo? Pohled, a furt že jsme jo? něco řešili a furt <laughs> jsme měnili trysky a to, ale to jako sranda, mě to jako strašně bavilo. Jo? Myslím, že nás v obě to jako bavilo, že nás to jako naplňovalo a vlastně jsem poznávala ty okruhy. Když třeba bylo někde hnusný počasí, což mě na té vodě vůbec nevadilo jezdit, tak jsem třeba někde zajala i docela dobrý výsledek. Bylo hrozně vtipný, že na to se strašně blbě zhánily gumy, takže já jsem si pak jako slavnostně koupila prostě svoji první sadu, na které jsem jezdila další dva roky. A mokré pneumatiky na mokro, co byly special gumy, tak prostě tě byly 8 let starý. 8 let starý nějaký, myslím, Dunlopy, které byly steřelý, když ty praskly nevšude. Hala, já jsem na tom v Radvanicích na vodě jela úplně, prostě já jsem byla šťastná, úplně, úplně, paráda to byla. Takže já mě jako starý gumy třeba už ani nevadí. A to byl právě takový ten začátek a začala jsem právě na té 125 a to byl právě ten rok okolo 2010, 2011, mm -hmm. kdy jsem jakože se vlastně do toho jako pustila trošku víc. No. no. a jak to pokračovalo potom? Dohodli jste se, nebo co na to říkal Indy, že si začala závodit, tak už jste směřovali k tomu, vytvoříme třeba společně nějaký stáj, tým, on, něco, on Měl, on měl v té době vlastně velký štěstí, že potkal kluky z Motopointu. Jo? A mezi tím se odehrálo strašně moc věcí, jo. Prostě samozřejmě tehdy v tom Irsku měl velkou nehodu, pak 2011, z té se jako hodně dostával, ale když to řeknu blbě, tak to trochu pomohlo mě v tom smyslu, že on měl tady v Čechách vlastně motorku a měl tady vlastně dvě, měl tady šestku a měl, tehdy startovala třída Super Twin, jo, mm -hmm. což jsou dvouválcový 650 kdy to začínal. Tak vlastně tím že, on, ty, ta blbý, že to řekla, tím, že on se zrakvil, že jo, nemohl jet, tak mi řekla, tak se svést prostě tady na, na tom Mimtvinu, zkusy to. A já říkám, to tak jako to je, není to blbý a to, ne, ne, prostě se na tom jako svést a to. A já vlastně jsem si vyzkoušela poprvé jakože velkou motorku na to road jen. racingu, jo? sedla jsem si na ten no a, a strašně mě to chytlo. prvé konečně to jelo za druhé jsem se v tom nemusela furt hrabat a za třetí jsem na tom nevypadala jak na no, když se na bomboně. No, vy mnohem na tom jet? Jako všechno bylo super, ne, všechno bylo perfektní bylo jsem byla Hele, jako to, že Michali je 20 kg lehčí než já, ani jsme nešahli na podvozích nic, já jsem byla ráda, tak jak to je. No a vhodila jsem si vlastně na tom těhlecku a Kyjov na té pučené motorce a hele, úplně, prostě to byl jiný vesmír a, a přesně jsem říkal, no, tak dobrý, papouch, fajn, ale no, a půjde z domu a začal jsem si stavit vlastně Twina v té době mm. a začala jsem jezdit na Twinu. Akorát, že zase, jo, já jsem neměla prachy na úpravy, já jsem si tehdy koupila normálně ER6 nějakou bouranou, jsme koupili, myslím, že z Německa, tedy za 50 tisíc korun. A prostě překopali jsme to na kapoty, jo? takže vlastně tehdy motoforza začala dělat kapoty, takže jsme na to dali Moto kapoty. Trošku jsme upravili, jo? abych tam mohla mít obrácený řazení, protože my máme řazení jednička nahoru, ostatní kvality dolů. Jo? To je závodní mm -hmm. řazení, takže aby bylo obrácený řazení. Pak postupně jsem na to někde sehnala ještě časem Power Commander, to nebylo ale hned. A pak ještě jo? třeba časem za další rok třeba rychlo řazení. Ale ze začátku na tom fakt nic nebylo. A to byl právě trochu problém, protože samozřejmě sériový Twin měl nějakých 68 koní, jsme to odvržďovali, a Michalův Twin měl 90. Takže samozřejmě jako, jo, neříkám, že jsem hrála úplně druhý housle, ale dokázala jsem se na tom mým sériovém twinu prostě furt držet v okolo třeba pátýho až osmýho místa, jo, že jsem fakt jako dokázala takhle jezdit. A mezi klukám, a... že holky nejezdí No zvláště, jasně, takže... holky ne, jako, hele, no. jo, přímě, když to vezmu napříč všema třídama, tak jsme tam byli v té době, nechci kěcat, asi tři nebo čtyři, mm -hmm. jo, Aneška Svobodová, Uh, pak Tereska vlastně jezdila na Supermonu, pak tam ještě byly vlastně Zdenka Kučerová a možná ještě někdo, a teď říkám, nechci kecat, ale to třeba byly, jo, třeba Zdenka jezdila dvou takty, jo, malý třídy, takže my jsme se na trati třeba nepotkali, jo, takže, takže prostě, jo, já jsem se vlastně, když už tak jsem se potkala s Aneškou, vlastně s někým jiným, mm -hmm. Že Aneška pak taky šla ze 125 vlastně do, do těch Twinů. A začala jsem vlastně jezdit teda na těch Twinech, a samozřejmě to jsem jako věděla, že to bude takový jako nějaký můj postup dál. A samozřejmě v té době jsem myslela, že bych třeba začala jezdit na šestce, jenže jo. Takže se zase vracíme zpátky k tomu, že prostě já jsem jezdila vždycky jenom ten road racing. Já jsem nikdy neměla možnost trénovat na okruhu. Já jsem to neměla takzvaně odpadaný. Jo? Michal tím, že jezdil dřív ten mistrák a opravdu uměl jezdit, jo? Že odpadal si to. Jo? Věděl, kde yes. ta hra je, co si může, nemůže dovolit. A já jsem vždycky jela s tím, že prostě jsem si nikdy vlastně úplně tu hranu nevyzkoušela. Na okruhu jsem nikdy netrénovala, takže já vlastně první závody byla třeba moje první jízda vůbec. Jo? Takže myslím si, že prostě seš celou zimu doma sedíš, pak přijde třeba květen, první závody a ty rovnou jdeš do tréninku prostě s těma šílencema, který už třeba mezi tím už dávno někde třeba testovali, jo, nebo no, jeli v zimě. Sebou, jo, mají už třeba. něco za sebou, nebo jeli hmm. v zimě testovat do Španělska, nebo už prostě mají odježděno na. No, jak to řešila takovýhle momenty? Jela si svoji stopu a řekla si s kluci jezdit, jak chcete. Jo. jdu svoje, nebo se za někoho přesně. nalepila, třeba jela za Já jsem si svoje, protože ono jako takový to, jako, že, že, mě Michal třeba někde jako pomůže, ono to moc nefungovalo, protože Michal prostě úplně jinou jiný bomby, než co jsem měla já. A já jsem hlavně nestíhala. Já jsem nestíhala jak na těch rovinkách, tak jsem ale samozřejmě nestíhala ani v zatáčkách. Takže pro mě to bylo všechno takové jako učení, ale tím, že celá ta třída byla nová a ještě tam bylo dost motor, které nebyly právě na úplně perfektní úrovni a dá se říct, že takových lidí, jako jsem já, tam bylo víc, Tak ti, co prostě chodí od pondělí do pátku do práce a pak si jedou se jedou po víkendu sklouznou hmm. jako na road race, tak takových tam bylo víc, nebylo to tak ještě hrozně vyhraněný, tak jak třeba dneska, jo, že ti tady jedou prostě lidi z mistrovství světa, jo, prostě před deseti rokama Tě vůbec nenapadlo ještě, jo. prostě to tady jsme ještě jako závodili, jo, o zabitou bránu a dneska už tady prostě jezdí borci, jo, ze světa, jo to já daný Strašně, prostě strašně se to změnilo. Strašně jako úplně za prvé, je strašně, se rozevřelo to, kdo tam ty prachy do toho nasypal, kdo ne, mm. a pak přesně tady ty zkušený, jestli s těma já se prostě nemůžu absolutně rovnat, jo, ani, jako chtěla bych, ale prostě vím, že to nejde, nepůjde a nikdy už, už to ani nenastane, protože prostě to, co oni mají za sebou, tak já to už nikdy mě... ženeš, no? jo, to už jasné. nejde. Takže mm. s tím já jsem jako smířená, ale zase na druhou stranu pořád chci jako, ještě něco jako nevím, jestli sobě si dokázat, ale chci jako ukázat, že to jde, ale samozřejmě vím, jo, jsem v tomhle rozumná, že se jako nepouštím do větších akcí. Jo. Mm -hmm. Takže vlastně zůstávám teďka, vlastně si stavím znova Twina, protože ty šestky třeba už jsou prostě na mě moc. Já prostě pokud nebudu jezdit na okruhu a trénovat na té motorce na okruhu, tak vůbec nemá pro mě smysl se prostě spát jako do šestek. Jo. Já se to třeba zkusím někde se svezu, ale jako vím, že to nebude nic, nic závratného, protože prostě mezi těma borcema to prostě nemá smysl pro mě. No. Veroniko, ty přírodní okruhy, to je jako povědomí nás ostatních lidí, smrti, normálních smrtelných motorkářů, to je jako nej, nejhorší vůbec jako dobrodružství, jaký může být. Ty záběry, že člověk vidí na YouTube, anebo když se dávají třeba v televizi nějaký šoty, je to šílený, bojíš se nebo nebojíš, nebo máš to nějak taky jako odkloněný a jdeš se. A... A nepřemýšlíš nad těma barákama, pangejtama, stromama, šutrama a tak, co tam všechno může být a co můžeš potkat? Ale ženský mají nevýhodu, že my nejsme zrovna stvoření, který by měli hormonální rovnováhu permanentně stejnou. Takže samozřejmě jako jsou momenty, kdy mám úplně mega odvahu, ničeho se nebojím, jdu do toho po hlavě, ale pak prostě mám dny, kdy samozřejmě jako nad čím přemýšlím mnohem víc a a přesně. Jdeš, jako a tě, domýšlíš, jo? No a teď, teď by mi to tady uklouzlo, tě, tak tady poletím do těch svoděl a to bude brutální troška, jako <laughs> to si přesně řekneš, ale nesmíš to jako vůbec jako dopustit, jo, ale samozřejmě už si třeba naplánuješ takových těch nejkrizovějších místech, kde víš, že by se něco mohlo pokazit, tak jako už si jako podvědomě si říkáš, co bys tam asi jako udělal, kam bys to jako poslal, ale nesmíš se na to takhle samozřejmě soustředit, jako strach, že bych měla strach jako v tom smyslu, že bych se jako bála vyloženě, tak tohle to nemá smysl to dělat, jo. Mm -hmm. Já určitě jako určitý strach tam je, ale já si spíš myslím, že to je jako respekt, jo. Že prostě uh, za prvé vím, že tam na té trati nejsem sama, za druhé vím, že nemáme žádný únikový zóny, že prostě nemůžu, jo že máš jako. No, není ten kačírek, že jo? Není, jo. A devo mm. to, že ty máš na triku nejenom svůj život, ale i těch lidí, co jsou okolo tebe. A já právě doufám, že takhle přemýšlíme všichni na tom road racingu. Mm. Že prostě to, co by si dovolil na tom okruhu normálním, jo, jako na dromu, tak si na tom road racingu třeba nedovolíš a nepustíš se do toho, protože právě ten respekt ti to nedovolí, že víš, že bys ohrozil třeba sebe, ale hlavně i třeba ty ostatní a, a jako to nechceš, jo. Mm. Takže jako ano, Uh, určitá taková, jako obava tam vždycky je, ale, ale s tím nemůžeš jít na start, jako kdyby jsi měla jako si říkat, ty ono, tak ty, a teď hlavně ať se nerosekám, nebo jo, to je takový, tak nesmíš jako k tomu přistupovat negativně. Jo? Já si myslím, že prostě člověk, když do toho jde pozitivně, tak, tak se ti to prostě vrátí i právě v pozitivním. Jo? Že, a když se ti třeba nejede dobře, jsou prostě dny, kdy, a to myslím, že má každý motorkář i do běžného provozu, že máš třeba den, kdy jo, najednou ti tam hodí nějaký auto, tam ty něco pokazíš, tam máš krizovku zatáčce a teď se ti to nastřádá a teď si to říkáš, ty jo, že jsem vůbec dneska vyjížděl, jo? A mm. Takovýhle moment mm. máš třeba i na těch závodech. Jo? Mm. Takže stalo se mi třeba, že já, mě baví jezdit na vodě. Jo? To spousta lidí nechápe, ale mě to na vodě prostě jde. Já nechápu. Já prostě jedu na vodě skoro stejný čas jako na suchu, což znamená, že na suchu jedu strašně pomalu. Takže prostě fakt jako mě to baví. No jo, ale pak jsem třeba měla jeden závod, kde ty jo, prostě jsem měla několik krizovek na té vodě. Jsem to normálně zabalila, zajela jsem do depa a řekla jsem, končím. Já jsem věděla, že prostě to nemá smysl v tom pokračovat, že to nevede k ničemu dobrému a mm -hmm. že to už mm -hmm. je jako na sílu a že se necítím dobře, proč to budu dělat, jo. No tak nedojedu tenhle závod, tak dojedu ten příští, jako o co jde, a teď nejsem na mistrovství světa, jo, mě za to nikdo neplatí, já Jasne. to platím si sama, Jasne. takže Jasne. já zodpovídám sama sobě, takže víš, jak když to prostě nejde, tak to nejde a zabalíš to, no. Ale a když třeba pracují manžele v jedné firmě, tak se každý večer fotbaví o práci, nic ona neřeší. Jak je to u vás doma? Jako, ty si s Indym sedneš k večeři a teďka hele, řekneš, jak ty zjel ten tu zatáčku, to znělo udělat jinak a on za tebe jako, a tak to řešíte. Jako, nebo ale jak naladit motorku, nebo jaký máte ten mi, že já mu už taky jako neříkám. <laughs> to by byla pro mě i drzost, protože samozřejmě Michal je prostě o třídu jinde, než jsem já. Jako, hrozně to štvé, že jo, chtěla bych jako umět jezdit tak jako on, ale, ale to prostě jako ne. Takže samozřejmě bavíme se o tom. Ale, ale, tím, že my v tom jako spolu žijeme pořád. Výhoda je, že si jako nalezeme na nervy, ale, ale, máme prostě nějaký svoje zase jiný zájmy, že vlastně teďka opravujeme barák, máme zahradu, máme osm koček, takže my máme jako spoustu jiných témat, o kterých se bavíme a hlavně uh, my máme třeba stejný vkus jako na hudbu, když tam máme puštěný v televizi zprávy, tak se, tak se prostě pobavíme o událostech ve světě. Jakože nejsme tak jako zaměřený, že by měl každý ten svůj svět. Jo což jako vidím třeba u spousty svých kamarádů, co třeba jezdí na motorkách a mají doma třeba manželku, přítelky, která třeba nejenom, že jako vůbec netíhne k motorkám a to, ale má úplně třeba jiný ten svůj svět, celý, jako že hmm. vlastně zjistí, že si jako oni ani nemají moc o čem jako povykládat. Tak nemají témata. To nám nevyhovuje, jo? to my hmm. víme oba, že prostě asi bychom nemohli být spolu tak dlouho, jak jsme, že, teď, že už spolu budeme 15 roků a a kdyby jsme si asi neměli co říct, jako, a těch témat je fakt jako hodně, my se dokážeme bavit úplně na, na jakýkoliv téma, tak kdyby to asi nebylo, tak, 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 si myslím, že už bychom spolu asi nebyli. No, no hele, a pojďme na teda tu další kapitolu tvého života a to je moderování v televizi. Ty jsi na Sport 5, moderátorka, <laughs> vydávám ti tam relativně často, jak se z tomu dostala a... Kam to směřuje? Bude z tebe třeba profesionální jako moderátorka televizní nebo sportovní? Nebo, ale jako jaký je stav vlastně? Víš, jako nikdy neříkej nikdy, ale samozřejmě jako můj jako cíl to není. Já vždycky ke všemu přijdu jako slepá gouslim. No. Tak, jak jsem se třeba dostala na závody do Jirska, byla náhoda. To, že jsem se najednou ocitla na manu i jako závodník, taky náhoda. A toto je úplně to samé. Já jsem měla štěstí, že v době, kdy jsem jezdila na Czech Endurance Cupu, tak jsem tam právě potkala kluky, kteří pak točili 102 oktanů. To bylo nejenom motorkách, ale o autech a v podstatě dá se říct, že to je to, no a ty se nám líbí, že děláš motorky, jsi v motorsportu, jo, pojď, pojď s náma točit Oktany. Takže jsem vlastně se k tomu jako poprvé dostala právě okolo toho věku 20 let a dělali jsme to dalších 8 let, jsme vlastně točili oktany, jo, takže hodně jsem jakoby s nima pochopila jsem ho, poznala prostě i svět, protože jsme jako jezdili na závody do Španělska, do Francie, byli jsme ve Spa, byli jsme na Lemán, byli jsme prostě uh, jo, v, v Katalunii, fakt jako, že jsme toho hodně objezdili, uh, Formula Renault, různý prostě, u nás Divize 4, jo, ještě když vlastně proti sobě bojovali Audi, BRT, že jo, a Mercedes od pana Charouzek, že to jako, jako, jo, že jsem fakt jako k tomuhle všemu ještě k ně jak jinak, jo, bejt prostě jako za tím mikrofonem a poznáš spoustu lidí, třeba, já nevím, pro mě bylo úžasný setkání třeba s Hermanem že který projektoval okruh jo, Abu Dhabi a samozřejmě spousty dalších, tak to setkání s ním pro mě třeba bylo úplně úžasný, protože úžasný člověk, strašně jako milej a pokorný, slušný, jako prostě, jo, jsme se přijeli k němu do ateliéru, do Německa, a teď krásná budova, všechno ve krásný, všechny ty malý modílky prostě těch vokrů a to. A teď tam jako já do dneška pamatuju, jak jsme tam přijeli ten náš štáb a to. A teď tam byla sekretářka a neměla zrovna čas, tak on prostě sám se sebral v tom kvádru, drahým armány, se sebral, šel nám udělat kafe. A úplně prostě ten přístup byl takový, že si, že si řekl, jako, že on Nemá zapotřebí, má na všechno lidi. Ne, on prostě jo, dodělejte si tady jo, práci hmm. a já to kafe udělám. Tak jako fakt hrozně sympatický, příjemný člověk. A to pro mě, to mi jako hodně dalo, protože samozřejmě, že jo, mě bylo 20 roku A trošku lituju, že jsem tehdy ještě nějaká: se nepotřebuju tady s těma lidma jako fotit. Že vlastně dneska nemám s nima fotky, jo? že jsem vlastně mluvila se spoustou závodníků. Troy Bailey's, jo, Ent, ne, Hopkins, prostě všichni tyhle, uh, Kagayama, uh, Noriyuki Haga, že jo, to, to byl hodně jako tvrdý voříšek, dělat s ním rozhovor, protože to byl takový jako obličej prostě netečný, bez výrazu, jo, odpovědi takový naučený, tak z něho jako dostat něco, aby jako se třeba pousmál, to bylo úplně prostě jako to z... se v, nebo... v angličtině nebo? V angličtině, no, v angličtině. To byl druhý jo, říšek, že já jsem jako úplně anglicky neuměla, že samozřejmě jsem se do toho musela jako vpravit, takže jsem měla samozřejmě načmáraný jako otázky a bylo to jako, jako, jako těžký třeba na něco zareagovat jen tak jako... Hlavně už... rozumět těm odpovědím, ne? Potom je taky, složíte, taky, když... samozřejmě, jo. To... No, že tam jsou, tam je spousta těch akcentů, ne? Který a začátku, já z z začátku vždycky. si myslím, že jsem jim rozuměla tak půlku. Dneska už je to hmm, jako lepší, tomu, jo. Ale, samozřejmě, jo. Takže, ale to všechno byla ta škola právě života, že tě prostě hodili do vody a teď já zase tím, že jsem beran, jsem úplně nechtěla jako přiznat, že třeba se jako netroufám nebo že se necítím, no jak jsem prostě do toho šla po hlavě. No tak tady mě máte, nějak to uděláme prostě a hotovo. Ale a měla je ta sportpětka No a pak právě teďka, je to rok zpátky, vlastně vznikl motorbike magazín a je to vlastně ve spolupráci s časopisem motorbike, kdy vlastně oni mají teďka navázanou spolupráci se Sportem 5. No a vlastně Jana Kolací spolu se šéf-redaktorem Ivanem Bezděkem, tak si na mě vzpomněli, že by potřebovali do toho pořadu někoho, jako, kdo, jako kdo to bude moderovat a že já mám nějaké zkušenosti my samozřejmě do motorbajku, do časáku s Michalem občas testujeme nějaký motorky a tak dále, takže jsme byli jako víceméně furt v nějakém kontaktu. Hmm. Takže s tím vlastně na loni někdy na jaře za mnou přišli, hele, prostě je tady tenhle pořád, nechtěla bys to moderovat, tak ty říkám, Maria, no nevím, ale tak můžem to zkusit. No, jak jsme se do toho prostě pustili a samozřejmě ze začátku to byly jaký zase klasika dětský krůčky, protože nebylo to o motorsportu, na který já jsem jako zvyklá, teď, jo, teď jsem řešila témata, toto, o čem se bavit, jo, jak to bude vypadat, teď se do toho dostat zpátky. No, ale myslím si, že se jako díl od dílu, jako že se to lepší, no, snažíme se. Ale jsme v banda amatérů, jako my, co to dělá, jako já, Michal, prostě s Ivanem a s Janou, jako nejsme v tom kovaní úplně, jako všichni, takže se zžíváme prostě dohromady s tou profi a s tou reží a ze vším, protože Sám ví, že to je prostě třeba ta postprodukce, jo, že člověk hmm. musí dělat ty pauzy, jo, kam má koukat, kdy má co říkat, jo? nebo neříkat nemáš mít ten mikrofon, to jsou taky na co si myslet, aby jsi ho měl správně natočený, jo, tak, ale kde světlo, to, to tamto, takže prostě, jo, ještě tohle všechno furt dáváme jako dokupy, ale myslím si, že je to jako dílo dílu lepší, no podle toho, co jsem viděl, tak podle mě je to hodně dobrý. A navíc to tě musí strašně bavit, ne? Právě to, to posunování dopředu. Jo, jo, to na tom baví. To nejhezčí, Ale ne? za, prvé, já mám výhodu, to, že my zůstáváme na tom českém rybníčku a že dost těch lidí jako znám. Ale zase je zajímavé, že se potkám i s lidmi, o kterých třeba vím, známe se jako by třeba odvidění, vidění, nebo jako víme o sobě, ale neměli jsme třeba příležitost si popovídat pořádně. Jo. To jsou hlavně pro mě třeba závodníci z jiných z jiných disciplín, jo? ať už je to supermoto, motocross, já se přiznám, že prostě já si jedu ten road racing, jakž takž prostě silniční závody sleduju, ale přiznám se, že nesleduju prostě jako úplně plochou dráhu a tak dále, že mám takový jako hodně povrchově to znám, jo? a ty lidi prostě některý ty hodně známý jména znám, ale ani si je třeba nespojím s obličejem, jo? a pak když je poznám tváří tvář, tak je to jako super, jo? že zase si prostě rozšiřuju ty obzory a samozřejmě i to pole těch známých. Jo, že, protože... Já znám dobře tady z toho našeho já, pořadu. Myslím to si, no. Identicky úplně, přesně jak to říkáš. No tak jo, tak podle mě dobré, no a tak mi řekni, ještě zmiňovala se několikrát ten man, jaký to je na manu, jaký to je na manu. Jo, no. Jaký to je? A Hele, kolik já... tam jezdí holek? Je to tam běžný? Je tam jezdí holky? A nebo jsi taková trošku rarita? Nebo... Loni, nebo takhle, loni nic nebylo, to bych celá Před když jsem na naposled 2019, tak jsem tam byla jediná. No. A rok, celým tom závodním poli? A rok předtím, no, mezi všema třídama. A rok, vlastně možná ne, ještě tam byla v ultra lightweight, myslím, jedna holka. Ale to byla nižší třída, se mnou ne, jo, ani v těch vyšších ne. Já vždycky sleduju ode mě to, co je vždycky vejš, já úplně nesleduju ty malinký třídy, ale rok předtím jsem tam vlastně se mnou jela přímo, přímo holka, co jezdí, co závodí, jako co je přímo z Manu, takže tam měla, to už tam měla po několikátý, tak to jsem si říkal, jo, tak uvidíme, jak to bude vypadat. A vlastně na na tý týčku pak jezdí taky nějaký holky, ale já jsem nejela tý týčku, já jsem měla ten Manx. Mm -hmm. A, a dosta... měli jste, promiň, měli jste nějaký, nebo když jsi tam holka sama, máš nějaké jako speciální zacházení od těch pořadatelů? Je to něco jinak? nebo anebo od pořadatelů, jsi prostě a ani, jenom s vlasama, oni, tam jsou, oni jsou tam jako všichni jako hrozně příjemní. Jo? Tam to takhle jako nikdo nebere. Něco jiného je na trati. Oni si jako všichni myslí, že ty holky na trati jako, se k nám jako chovají jako trošku víc jako gentlemansky. U některých je to pravda, ale z většiny ne. Ale mě už tehdy kamarád právě Martin Veselý, když jsme jednou jeli nějaký závod a zrovna já jsem teda jela jiný, vyhrála jsem zrovna tady v Dimokurech a on jel jiný závod a vyhra, nějak myslím tehdy, prostě byla před ním Zdeňka Kučerová. Jo. A pamatuju si, že on tehdy nějak jako řekl, že to je úplně v prdeli, protože ho předjeli kozej prostě to je konec. Mm -hmm. A jak to řekl, tak se dostal, že všichni záchvat smíchu, včetně něj, a jo, že on říká, ty jo, mě, když je třeba i za mnou, říká, ten tvůj otraný červený cop, prostě jak to vidím, tak je to jak hadr, prostě červený na bejka, že opravdu, jako jo, v depu všichni, hm, dobrý, jo, kamarádi galantně ti přisunou židli to, ale jak jsi na trati, ty jo, tak prostě, prostě, prostě no, ne, ženská, hlavně ne, hlavně mít před ním, když no, ženská je to v přede mnou prostě nebude, jasný, tyčka, jasný, jo. Jasný, jasný. A my ženský to máme asi podobný, nebo já to tak mám že dobrý, chlapy mě přede mnou nevadí, ale jak je se mnou v poli ženská, tak prostě tak jako, máš taky tak. tak. nemůže být přede mnou. Jo. Takže prostě to je takový ten můj target, ten cíl, že prostě já chci být přední a pak samozřejmě chci být co nejvíc vepředu, jo, když se daří. No a ten man teda co, tak kolikrát, jsi tam závodila? kolikrát tam jsem tam závodil? Ale dvakrát, Já jsem Neobře, bohužel nám tady jako já jsem tam měla 2018, 2019 a pak přišla ta korona krize, takže je teďka skončilo. všechno zrušený Ani a, a doufám, že se tam zase prostě příští rok vrátím, jo, ale na no jaký to je, Když jsme se o tom bavili s Indym a potom vlastně i s Kamilem Molánem, tak vždycky jsme narazili na to, že ten okruh je strašně dlouhý. Jakože těžký nebo v podstatě nemožný se ho naučit. jako. Jak to máš ty? Jedeš vyloženě prostě hele zase nějaká zatáčka uvidíme, kde končí. Nemůžeš, ne tak tam to nejde. A já samozřejmě třeba nemám takový schopnosti se tak rychle učit trať jako má Michal. V tomhle ho taky obdivuju, že on si dokáže trať zapamatovat strašně rychle a dobře. A to já třeba nemám. Takže já jsem vlastně, když už jsem věděla, že pojedu jakoby na ten man, tak samozřejmě prvně musíš projít vůbec tím sítem, aby tě tam vzali. Já už jsem ale v té době závodila několik let Firsku, vlastně od roku 2013 a hlavně z roku 2016 jsem tam měla i jakoby fakt perfektní výsledky. Zaprvé jsem byla několikrát na bedně a ještě navíc jsem celkově v té svojí třídě junior support... Na, v tom Irsku jsem skončila celkově třetí, jo? Takže, takže mám doma i prostě o ocenění všechno, že jsem jako, já nevím, co to je za třetí místo, nejsi mistra, ale něco Irska seš, prostě třetí místo. Jo, takže to bylo jako super, že tam samozřejmě už mě jako znali hodně dobře. Tam jako, myslím si, že v Firsku prostě vědějí, kdo jsem já i kdo je Michal. A teď samozřejmě na tom manu to vědějí ty organizátoři taky a to byla pro mě trochu i vstupenka, jo? že prostě mm -hmm. jo, tak tahle holka jezdí Jirsko, víme, má výsledky, ale stejně musíš furt jako ukázat, že jo, znalo trati a tak dál, to všechno musí být. Já jsem měla obrovský štěstí, že mě prováděl na té trati, mi ukazoval vlastně stopu a všechno Nick Jeffries, jo? což je vlastně strejda Davida Jeffrise, který se bohužel teda zabil, ale který byl úplně prostě fenomén, jako brutálně dobrý jezdec. Jo. Bohužel on se nezabil svojí chybou na Tomanu, ale na olejový skvrně, nicméně prostě, kdyby tady do dneška byl, tak bude stejně, stejně jako dobrý jako John McGinnis. Jo. nebo on byl stejně dobrý. Takže jeho strejda, který taky závodník, taky několikrát zvítězil, prostě jo, mistr všeho možného na manu, tak mě vlastně prováděl. Jo. A on byl právě dobrý v tom, že on dokázal mi říct takový ty fakt jako. Že jak? Na okruhu řešíš vidíš značku 200, 150, jo, zatáčka. Jenže tady se řídíš úplně jinýma věcma, jo. Tady prostě třeba odpočítáš třetí kanál, jo, a u toho musíš zatočit takhle, a výjezd musíš mít v zákrytu tuhle lampu, tam s tím plotem. Já, to jsou jo, jako ty rady, jo. vlastně. jo. Tak na vojně, orientační body. Přesně, jo. Mm. A v té rychlosti tohle je to, co ty potřebuješ, jo. Mm. A až se ti odkryje ten, tyhle dveře, tak je to moment, kdy musíš udělat toto. A to tohle všechno on mi jako říkal, jenže na 60 kilometrech bylo takových informací, hele, že já jsem si z toho prostě tehdy úplně na začátku vzala ani ne desetinu takže si pamatuju, že jak jsem dojela svůj vlastně první trénink na Manu, který byl mimochodem úplně hrozný, tak jsem ještě za ním znova šla a znova jsem ho poprosila, ať mě znova veme. Když jsem jako věděla, že si z toho dokážu zjít něco víc. Mm -hmm. A v podstatě i dneska, teď kdybych tam jela, tak bych zase chtěla s někým takovým si to znova projet tím autem, aby mi znova dal ty rady. Protože ano, už sice vím, kde to vede, trénovala jsem to na PlayStationu, koukala jsem na onboardy, všechno, už jsem tam teďka vodila několik závodů, mám doma prostě i stříbrné sošky, tam se dává na Manx, Gry, Manx Grand, Prix Nike, tam se nedává Merkur. A jo, je to jako, mám už něco za sebou, ale stejně ví, že prostě furt se budeš učit dál, že to nejde jako, že jo, tak teď už to umím a dobrý. To neexistuje. Dá se tady tím závoděním vydělat nějaká koruna, nebo je to, je to, o tom, že ten pohyb peněz je jednostranný, jako že ty dáváš a motorka bere, anebo máš už no, tady já, já, já to mám, takže tak... já dávám, no. Jo? <laughs> jako, to, to já nejsem na té úrovni asi, abych jako abych to měla komplet jako full placený, ale měla jsem obrovský štěstí právě v tom roce 2019, kdy vlastně Mark Coverdale, který sponzoruje tým Iena Lokra, tak mi vlastně a sponzoruje Máriu Kostelo, to je právě závodnice, která jezdí na TT, už leta, jako hodně dobrá, tak vlastně ona má od něj motorku a on mi pučil na ten Manx motorku. Blbý bylo to, že já jsem přijela na ten Manx a vlastně jsem poprvé seděla na tom až tam, jo. A ta motorka, prosím tě, byl italský pattern novodobej, ne ten starý retro, ale novodobej, ale vypadá jako retro, no? velká zelená motorka, ale um, ono to má jako nějak motor, to má jako z Kawasaki, z, z ER6, ale oni mají udělaný svoje komplet šasí, všechno, prostě takže na tom byly elinci, top specifikace, všechno, brutální bomby, prostě motorka, která stojí milion dvěstě na to mě posadili. Mm -hmm. Takže já samozřejmě, že úplně že na nervy, abych to nerozbila. Neseděla jsem hlavně hrozně dlouho zase na motorce, protože uh, upřímně já se jako furt potýkám s tím, že bych potřeba natrénovat, nemám na to prachy a prostě furt se to rozděluje, takže když už, tak se spíš sveze Michal než já. Takže já pak vždycky prostě někde přijdu na něco, sednu a jedu. Jako, a, ty, a teď se modlím, jak to dopadne. Takže tohle byla super zkušenost, protože on vlastně to finančně uh, uh, celý vyřešil že vlastně moje práce byla jenom jo, zaplatit si a dojet tam na ten man. A on zaplatil gumy, benzín a vlastně jsem měla od něj půjčenou motorku, takže jsem ani nemusela táhnout svoji motorku, což bylo úplně prostě super. Akorát, že bohužel říkám, já se tak, my jsme vlastně celou dobu to ladili, tu motorku, a já jsem až v posledním kole, v tom druhém závodě, jsem zajela svůj nejrychlejší čas, kdy jsem začala zrychlovat. Tam si to sedlo jsme... té jo? My jsme měli hlavně strašnou smlouvu zase s počasím. Já v oba ty many, co jsem byla, tak tam vlastně to funguje tak, že týden trénuješ a týden vlastně pak je týden závodní. S tím, že pak je třeba závod v pondělí, v úterý pauza, ve středu závod, ve čtvrtek pauza a kdyby třeba bylo v pondělí hnusně, tak se to přesune na to Jasně. úterý. Jo? Takhle je to tam je rezerva vlastně. Tak přesně. Jenže ten si, že my jsme měli mít ten týden, co jsou ty tréninky, tak jsme měli mít v sobotu tréninky, v neděli volno a pak vlastně pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek. Já jsem měla první ten trénink až pátek. My jsme tam celý týden byli. Celý týden. Normálně, každý, když měli přijít tréninky, začalo chcát. Mm. Ale tak, že tam prostě, když je hnusný je počasí, nejde. nebo když je mlha a nemůže vzítnout vrtulník nebo něco, nejede se. Takže my jsme všichni čekali, že to bylo takový to, ze začátku ten první rok, se mi to totiž stalo taky jako nováčkovi. Takže já vlastně jsem měla v odvětech, myslím, čtyři kola, 4 kola a už jsem šla do závodu. Za ty čtyři kola nic neuděláš, jo? protože si představ, že jedeš a teď je třeba nějaký úsek někde, kde ti to nejde a těch je tam hodně, jo, a třeba i konkrétní zatáčka. Tak ty ji projedeš, teď ji projedeš úplně na hovno a teď přesně, ty jo, tak teď už vím, jak to projedu. No jo, jenže dalších 20 minut čekáš, než se tam znova dostaneš a třeba ten den odedeš jenom dvě kola, Jasně. jo, víc třeba ne a, a stane se průšvih, červená vlajka a dojedeš jenom to jedno kolo a konec a už si to neskusíš. Hmm. Takže tam jako není jako, že tady, jo, jak do zblbnutí si nakroužíš brno a pak už víš. Tam prostě si to nevyzkoušíš další prostě 20 dá minut. se to trénovat, promiň mi, možná úplně blbou otázku třeba na nějakým Playstationu? Ale jako natrénuješ na Playstationu jako tu trať, abys věděl, kam to vede. Že ty musíš být ale úplně přesně, perfektně na centimetr někde nějak. Hmm. To začneš trénovat. No jo, ale teď ještě tam k tomu přidat tu rychlost. Myslím že tam je většina zatáček takzvaně light apex, jo? že vlastně si jako najedeš a zavíráš jako později. Do těch zatáček vůbec nevidíš, jo. A ty třeba fakt jako musíš, jo. že ty třeba víš, že teď jako si najedeš, že teď to tam napálíš, ale vůbec nevíš, kam ta zatáčka, jako ty víš, kam vede. Ale nevidíš do ní. A takže podvědomě furt samozřejmě. Jo, je ne, jako, ne, těžký no. tam dát jako ten plný, když do mm. ní nevidíš, jo, ty sice víš, že ona pak kam asi pokračuje, ale stejně to podvědomí, furt prostě s tou hlavou, tak než tohle dokážeš, tam opravdu tyhle všechny pasáže, do kterých nevidíš, je ten plný, kdy prostě já třeba, jo všichni, no ty to máš super, Michal ten ti určitě poradil, jak na to? Ale my jsme se zhádali, to prostě říká, ty už mi nikdy nic nedáte. protože já říkám, no, hele, potřebuji tady pomoct, tady prostě, a Michal není jako v tomhle se mnou, není teda vůbec trpělivý. Říkám, tady potřebuju poradit, co mám, je tady, no co, prostě je tady plný, že jo, co byste tady chtěla jít? Já, no dobrý, já tady, no taky plný, že jo, a teď já pr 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 čist, takže všude <laughs> plný, jako říkám, a co tam má mít zařazený, a to on, no nic, tady máš prostě 4, 5, 6, a tady všude jdeš prostě naplný, jo, na tom tvinu šestkám prostě furtšuje plný. A teď já opět, že to prčist, teď já tam nejsem schopná prostě ten plný mít, jako jo. a teď s tím bojuješ furt, že teď on to řek, že to tam máš mít, jako jo. a ty to nejde. Takže to je samozřejmě to, kde všude pak já brutálně ztrácím, kdy samozřejmě, jo, vidíš, pak tam, vem si, že ty ztratíš v jedné zatáčce dvě setiny vteřiny, no jo, a když to nazbíráš na 60 yes. kilometrech, kolik to je, to je ranec. Hmm. To se ani... Takže ono na pohled to třeba všechno vypadá hezky, svižně, vypadá, vypadáš dobře v té zatážce, že jdeš dostatečně rychle, ale chybí a časomíra ti tam... to ukazuje. Jo, ty dvě no, setinky ti tam chybí a za pět kilometrů už ale nazbíráš 4-5 vteřin, za 60 kilometrů už jsi 25 a 20 vteřin jinde nebo dokonce minutu třeba. Jasne. Ale s musíš být smířená, ne? To asi nemá smysl řešit nebo se tím trápit. Nebo, no, ne? Nebo snažíš jako, se pořád jako ten limit? Tak já se, posunovat? jasně, tak pořád, já to no? jako pořád Jsi jsem, že, Tak hle, říkám, já zatím to beru tak, že nestagnu. Jo? Vždycky jsem v závodě v posledním a v posledním kole jela nejrychlejší čas a bylo to tak po každý. To znamená, že furt je tam ten Posunují progres, se. Jo? ale. Jo, bylo by fajn, jako tam už třeba konečně bych chtěla jet na motorce, na který budu mít natrénováno, nebude se skládat těsně před závodama, což vždycky prostě. My na ten třeba první man jsme jeli ještě dva dny před vodězdem ta motorka byla kompletně rozdána do šroubku, protože mm. jsme ji teprve tři dny předtím koupili. Jo, protože jo. zase měla Jasně. jsem slíbený, že mi uh, vlastně jeden tým pučí motorku, ty se přestali normálně týden, dva brát telefony, ozývat se, takže my jsme na poslední chvíli úplně, ti říkám, jo, vlastně tři dny předtím jsme koupili motorku, dva dny předtím to mechanik celý rozhodil, celý poskládal, naházel na to díly, no a samozřejmě, co se stalo, že jo, přijeli jsme na mána, hned problémy, že jo, elektrika, první trénink vypad jeden válec, pak jsme řešili tohle, pak tamto, jo, prostě spoustu věcí ještě jsme museli dodělat na místě, protože nám třeba chyběly nějaký předepsaný věci, jo, jim plácačka na řetěz, prostě něco dodělat, jo, jo světýlko dozadu a musíš mít povinně světýlko, prostě takových věcí a to ty, my jsme tam měli jenom ve dvou, že jo, já, Michal, Michal mi dělal mechanika na tom prvním manu, hele, jako, já do dneška nechápu, že jsme to zvládli, že jsem dojela, že jsem ty závody v oba dojela fakt jako hodně dobře, a že jsem prostě, jako, že, že, jsme to jako dokázali, jo? Protože tím, jak my jsme tam měli, to byl snad ještě větší punk, než když jsme jeli na to naše úplně první týtíčko. To bylo ještě horší. Ale tím, že už jsme zase věděli, do čeho jdem, tak sice jsme tam lítali jak hadry na holi, když jsme byli takhle jenom ve dvou, ale to se si myslím, že jsme si to jako dost užili. Jo, že to prostě... z toho, co říká, že je, je hrozně cítit. No. Jo, jako sice říkám, týden pak si představ, že týden čekáš na ten svůj trénink a teď jsi tam poprvé, takže ten první trénink je hrozný. To se bojíš, teď ty víš, že ho musíš dojet, teď mě vypadá ten jeden válec. A teď já jsem měla strašný strach, fakt jsem byla vynervovaná, protože byly tři místa, kde jsem si nebyla jistá, jak to vypadá. No, ale samozřejmě, když víš, který ty tři místa jsou, tak si na ty tři místa dáš pozor prostě, jo, a už si je vyzkoušíš. Ale strašně jsem se bála. Teď mi vypadl ten válec a teď já musela povinně to kolo dojet, jinak by mě, jo, v tu chvíli tě pak nepustili vlastně dál do dalších tréninků. To je povinnost to první kolo dokončit. Pak teprve už můžeš si jezdit, jak chceš. Hele, já jsem říkala, tu no ten jeden vález prostě dojedu, i kdyby nevím co, takže jsem se tam hodnila s nějakýma veteránistama, protože na tom Manxu jedou ještě klasik TT a oni se jedou všichni tréninky jako tak nějak dohromady, jo? takže prostě tam za mnou veteráni, to takže se tam se mnou honili, říkám, no ty kráso, tady ještě se budu honit no, s dětkama s proměnutím prostě na těch starých motorkách z 50. let, ale jako dobrý, byla to sranda nakonec. No ale já jsem byla tak naštvaná, že vlastně v tu chvíli jsem se zapomněla bát a, a, a přišla mě ta nervozita. A já teď přesně taky jdem, jedem, jedem opravíme to, musíme jet a teď přesně počasí jeden den, počasí druhý den, další den a teď přesně už to nebylo takový to o tom, že já se bojím tréninku, tak jdu do prčic, když už pojedeme. Už, už je to je jet, Prostě Jasně. už musíme vyrazit. No takže fakt ten jeden den s nám to strašně natlačili, jo, jeli jsme ty čtyři kola za sebou, což je fakt jako, je to záhu. Jako. Já se normálně se přiznám, já jsem dělala jako hrdinku, zlazla jsem z motorky, toto. Ale došla jsem k autu, já jsem nebyla schopná vylíz do auta. Normálně takhle tady ten předek, ty stehná, tohle, tohle je úplně zničený, zničený nohy, protože na té motorce nesedíš. Na té motorce jsi furt v permanentním potřebu nad cvičíš, sedačkou a, a... teď tam jsou fakt jako, že jo, se psychicky chystáš na skoky. Že si vem, že letíš plný šest na horizont, teď musíš fakt držet plnej, a jo, protože že, když jsem třeba já na svůj první skok ještě v Irsku, říkám, Michal, co mám dělat, to je jako na ty skoky. No drž plný a hlavně neubere. hlavně neuběr, jinak se hrozně rozbiješ. Říkám, super, jako. říkám, jako proč? No nic, jak ubereš, začne tě předbíhat kolo, rozhodí tě to, prostě drž, drž, nebo musíš to prostě překonat a drž. Takže si představ, že letíš na ten svůj první skok, kdy víš, že tam máš prostě rozkulenou tu šestku, a teď, Žaludek máš tak, víš, někde, že to přijde prostě, a teď co s tím, takže držíš, hmm. držíš, drží a teď si skočíš, teď je to úplně pecka, teď jako dopadneš, teď to jako se trochu zavlní, ale jako nic hroznýho, a teď, a teď, a teď se na ten skok začneš jako těšit, tady já přeši, tam poletím ještě víc. Samozřejmě pak se ti taky stane, že to někdy přeženeš. A já jsem třeba hrozně ráda na jedné trati Firsku jezdila úplně na levo, protože všichni se drželi napravo, na pravo, protože nalevo to skákalo nejvíc. Ale já jsem věděla, že když já to tam podržím, takže jako přeskočím a dostanu se před něj úplně easy. Takže jsem tam držela plný. Byl právě jeden závod, co se mi tam podařilo v Jersku v Keos vyhrát. A tam taky tři skoky jako za sebou. Hele, já jsem to rozkulila plný. A teď jsem letěla. Hele, tu byla dálka. Prostě normálně jsem přelítla takhle třeba tři motorky, které napravo ve vláčku za sebou, aby právě se vyhnuli těm skokům. Hele, úplně krásně jsem se dostala na první místo a všichni tam v tom Irsku, jo, pecká. No, To takový zážitek a přesně tohle mi jako u nás chybí, že asi my tady skoky vůbec nemáme. <laughs> to je jako... A jezdíš tady Hořice další ty přírodní okruhy? Jezdíte to to Jezdíme, ne, nebo... ale já se přiznám, že teďka míň, protože my třeba zrovna teď máme třeba motorky už dva roky v Irsku. My jsme si je tam nechali s tím, že pojedeme první závody v Irsku, pak se přejedem na van a pak se s nima vrátíme do Čech. No jenže ty jo, to vůbec no, nenastalo. To ne? Takže vlastně nám už stojí dva roky vlastně u kamaráda, co tam je tým Dastrans, který nám vlastně půjčuje i svoje motorky, tak vlastně tam máme našeho Twina, jednu motorku a ještě máme dvě motorky půjčený vodně. a my tady vlastně teďka v Čechách jsme teďka dostavili Twina, toho pojedeme teďka vyzkoušet, ale dostavili jsme Twina a, a, nic jiného teď tady nemáme. Jo? Takže v podstatě zase to bude taky, to, že si střihnem, kdo pojede, ale já mám hlavně dohoří z různou smůlu, že prostě tím, že to je jeden z takových těch prvních závodů, já tady nikdy neměla motorku a já nejsem ten typ, jako že jo, když mi říká, jo, půjď si, se na mí, já říkám, ty vás na vhořicích, jako úplně ne. A, a teď, jako jsem říkám, mohla je třeba na šestce, no jo, ty ale jeď prostě na šestce, Mezi těma mistrama se jo, protože tady to není nějak odstupňovaný, třeba v Irsku je to fakt odstupňovaný, že tam třeba uh, oni mají závod A, závod B, ty když se v kvalifikaci nedostaneš do Ačka, jedeš prostě solo to Bčko, to znamená, že se vlastně nepotkáš na trati s těma špičkovýma jezdcema třeba. Mně už se pak dařilo jezdit třeba v Supertvinech i s něma, jo, o super. Jo? Já jsem třeba, já myslím, že já jsem na Supertvinu na Ulster Grand Prix, což je největší irský závod z Northwest 200, tyhle dva jsou největší, tak jsem dojela na Twinu desátá. A kolem mě byli borci prostě, jo, jako James Couten, ten už teda bohužel teď nežije, ale, ale jo, fakt jako Derek Shields a všechny tady ty borci, který prostě jezdili ty největší bomby, Ivan Linty na to. A, já jsem tam byla s něma. A teď jsem dojela s něma v té desíce. To bylo úplně masakr, ti říkám. To věřím. Jo, to prostě byla fakt pecka, ale taky to bylo díky tomu, že já jsem tam jezdila celý rok a že jsem prostě opravdu na těch tratích tam jako na ten Alster vlastně natrénovala a byla jsem tak perfektně rozjetá, že jsem tam jako vlastně takhle dobře zajela. To samé se mi stalo v Čechách v těch Dimokurech. My jsme si s Michalem prohodili motorky, byl to konec sezóny, poslední závod, že jo, Dimokury, a my jsme si prohodili motorky a já jsem vlastně jela na té jeho, která měla těch 90 koní, on jel na té mojí, on dojel třetí a já jsem vlastně vyhrála ten závod, protože jak najednou ta motorka byla perfektní. A já jsem se všude musela strašně snažit na té motorce, která nejela v každý zatáčce. A teď najednou tahle jela nejenom zatáčce, ale i na těch rovinkách. Hele, prvně jsem sekala strašně moc chyb a pak jsem se najednou dostala do tempa, udělala jsem traťový rekord, a normálně úplně paráda, jako úplně jsem se to užila na jedničku. No. Veroniko, čím se živíš, když nejezdíš na motorce a nemoderuješ na S5? Co děláš? Jsi Prosím milu? tě, teďka já už vlastně několik let dělám. Uh... V podstatě něco jako obchodního zástupce, ale upřímně není to úplně práce, která by mě bavila. Takže dá se říct, že teďka hledám cestu, jak se vlastně vrátit zpátky k motorkám a taky se jmenuju vlastně naší motoškole, vlastně IndyMotoškola.cz Motoškola CZ a tam vlastně pomáhám Michalovi s tím, s tím, že když třeba k nám přijede někdo ve dvojici v páru, právě třeba s manželkou, s dcerou nebo něco, tak já se většinou věnuju těm holkám. Jo? Ty holky se hodně jako bojejí, ale, ale zároveň musím říct, že třeba holky se strašně jako snadnějíc snad učejí než ty chlapy, jako musím říct. A líbí se mi na, na nich ten jejich progres a hlavně já přesně vím, s čím se oni trápí. Jo, já přesně jim vidím do hlavy, protože já jsem ty strachy měla Všechno úplně stejný. Všechno hmm. vím. Hmm. A hlavně já zase třeba nejsem tak daleko jako Michal. Nechci říct, že mám k ním jako blíž, ale přece jenom, jo, předá, chlap to předá, který ještě navíc uh, už spoustu věcí automaticky neřeší, ale ty holky to řeší, to, co pro tebe už je jako úplně easy, tak pro ně to ale, ale jednoduchý není, tak já ale přesně vím, co je trápí, takže se pak snažím s nimi vlastně zapracovat, nevadí mi vlastně jet tu úroveň jako s nima, jo? že prostě jasný, jedeš do 70 km hodině, tak pojedem. A stejně pak během toho dne se mě zadaří, že pak už lítáme 120 Vždyť bez lítá. problémů. Jo? Když, se, když se ten den povede, Jo, odblokuju prostě ty problémy třeba, oni jsou schopní to opravdu udělat, protože důležitý. Holky to mají, takže oni potřebují vědět, proč to mají udělat. Chlapům řekneš, tak tady prostě udělej, že tady zabrzdíš a tady jsem to zatočíš. A ten chlap jde a třeba udělá to, jo. Ale ty holky jsou takový, že oni potřebují vědět, proč to mají takhle udělat, jo? Co se stane a co by se ještě mohlo stát a co když to neudělají, a, a, hrozně nad tím jako přemýšlej, takže tohle je všechno potřeba si říct a hlavně je důležité, aby pochopili, proč to mají udělat. Mm -hmm a v tu chvíli samozřejmě se jim to udělá snážit, že ta praxe je nejdůležitější. Musíš to prostě do té hlavy jako dostat, natrénovat. Jo? To, že si to řekneme, hezký, ale ta praxe pak stejně vždycky vypadá no, ještě jinak. Jo? A škole se daří? Máte hodně účastníků? <laughs> no, teď máme plno vlastně až do konce prázdnin a, a, to máme už ale jako skoro od ledna, od února. Takže musím říct, že ten boom, ten boom, je jako obrovský, až mě to jako překvapilo. Jo? Přiznám se, že my jsme se vůbec do školy na začátku nechtěli pouštět. Jo? Nás dá se vždy skoro do toho jako dotlačit lidi, kteří furt za náma chodí, ah, nechceš udělat nějakou motoškolu, my bychom se s tebou chtěli svíst, hlavně jako na Michala. Jo, a teď vlastně už jako i mě přesvědčují, no a nechceš si verčou udělat svoji motoškolu, jo, já tady mám přítelkyni nebo něco, tady, jo, že by se s tebou svezla solo a to fakt už mě vyloženě přesvědčují. A teď já si jako úplně na to necítím, já jsem jako, já se beru jako back office, jo, že já jsem to, co jako to vyřizuje, posílá e-maily, jo, toto, ale že bych jako já ještě někoho měla učit, to mi fakt jako nepřijde. Ale samozřejmě pak, když zase vidím, mám radost toho progresu, že třeba někomu něco řeknu, on to začne dělat a teď mu to funguje a je šťastný. Tak mám z toho samozřejmě tu radost taky, že jo? Hmm, no, určitě, aby ne jasný. No, holčičí kurzy. Holik jezdí čím dál víc na motorkách, já si myslím, že to je dobrá cesta. Je a mám hlavně radost, že jsou ty holky jako rozumný a že mají velký výběr těch motorek. Jo? Je průšvih, když samozřejmě třeba to funguje často tak, když třeba jezdí kvůli tomu, že třeba manžel, přítel jezdí a teď to funguje tak, že přítel jim dá svoji starou motorku a on si koupí novou, jenže ty holky třeba na té jeho motorce, co měl, ať už je to prostě třeba 7 pade, 6 pade, nějaká starší nebo něco, tak buď to třeba není dobrým technickým stavu, nebo je ta motorka strašně těžká, takže oni bojují vůbec tím, jakože s tím, jako že ťapkají, mají krátké nožičky něco, jo, bojují s tou váhou, to je hodně bojují se to. víc, než by bylo než, no, Přesně. Než je nutný, že? přesně. Vlastně. Takže já prostě teď jako se snažím nebo vidím. Hele, my teďka s Michalem strašně rádi jezdíme, máme 3 kila CF moto a hrozně rádi na nich jezdíme, že vlastně necháme R6 a CBO 6 doma. Vezmeme si ty 3 kila a jdeme blbnou na okresky. to je 160 je lehonký, takže úplně obratný, to si skoro jak na kole. Ale to, co si dovolíš propálit na ty jako zatáčku na tom tří kile, to si ani v na na cebru třeba nedovolím. Takže my se na tom jako strašně dobře bavíme a hlavně si uvědomuji, že tohle je přesně ta super motorka pro, není to jenom pro holky, fakt pro jakýkoliv začátečníka, i třeba pro mírně pokročilýho, nebo pro někoho, kdo vyloženě jako teda nejde zatím, tak jak jsme to měli my, tak teď mám sedm pane, teď musím koupit litra, kdo fakt jako si říká, takhle chci se jenom bavit, vím, že nejezdím víc jak stopáďo, na dálnici se s tím dá, tak si koupím klidně tří kilo, nebo pěti kilo, bohatě mm -hmm. A ty lidi se na tom pobaví mnohem víc. A to, jestli na tebe nějaký blbec bude mít na benzince keci, jako na čem to jezdí, jo, a tady mám prostě R1, No tak, tak má máno, tak si si to nechá, ale důležité je, že ty prostě máš tak motorku. Je to o to pocitu, přesně, že jo? a ty máš motorku v ruce, baví tě to na ní, Jasně. ta motorka je obratná, prostě sranda a ještě úplně bonus je, na tom přijedu na benzinku, na tanku za 180 korun na mám plnou a prostě a lítala jsem celý den. Jo, takže já Jasne. jako to beru už dneska takhle, že já se fakt jako dokážu vyblbnout úplně na všem. Jo, že fakt jako neřeším, nepotřebuju jezdit na litru a na něčem. Jako fakt, hele, tady ty malé motorky v tom provozu, jaký dneska je, ale ti, to stačí. Roniko, moc si děkuji za tvoje povídání, ale ještě mám jednu otázku takovou soukromou, trošku přidrzlou. I když vy jsme se bavili o tom, jak s Michalem takhle ty večery trávíte a mluvíte, kdo víc mluví, protože on byl úplně stejně upovídaný jako ty, ty jsi mluvila celou dobu, já jsem položil tři otázky. Když tady byl Michal, tak to bylo úplně v ledě modrým to samé. Jak vy to řešíte, když spolu mluvíte? Říkáte si, tak teď máš ty tři minuty a pak mám já, nebo jak se Ne, do, my dopovědět. si dneska čem řečíme, jako já si myslím, že je takhle vlastně ukecaný normálně ani nejsme. Fakt? No, jako to... Ale... Já to nemyslím ve zlém, samozřejmě, myslím to moc dobře, město hrozně pěkně poslucha, ale tak jsem teď nad tím přemýšlel, říkám, ten Michal úplně stejně tady vykládal, jak ty byl takový jako fakt intenzivní vypravěč, to seš ty taky, hezky se to poslouchá. A říkal jsem si, jak to je, když oni spolu mluví a oba dva chtějí něco říct. Tak víš co, my to, co si tady říkáme, tak my už to dávno všechno víme, takže jako v pohodě, jo. Jenže to, těch příběhů a těch story prostě, co by se dalo tady vyprávět, no je o, jako obrovský množství. No my už si to doma říkat nepotřebujeme, jo. My už Jasný. jsme to všechno zažili, my už to máme za sebou, takže pak je něco jiného to takhle jako vyprávět, ale doma úplně normálně, jako neskáčem si do řeči a hele, občas je i ticho, jo. Michal drama má teďka, nevím, co to jako ho zchytlo, ale protože my jsme vymalovali, já mu furt nadám, že on kouří, že jo, on si balí cigára, takže začal chodit kouřit na záchod, takže je vždycky zavře na záchodě, tam jenom slyším vždycky z mobilu střílečku, vždycky si tam pustí nějaký kolo v duty nebo něco a vždycky tam jde pozabíjet pár lidí po internetu a na tom telefonu, což vůbec nechápu. A takže vždycky slyším z toho záchoda jenom, jak to tam střílí a to. A takže, ještě si dokážeme jako takhle, jako že si od sebe jako odpočinem. No. Přesky. Veroniko, děkuji moc za návštěvu. Já jsem moc spokojený, přátelé, nevím co vy, ale určitě taky. Doufám, že. Nebo myslím si, že jste to kafání nedopili, že jste ani nedotali a teďka o studeny vylijete, uděláte si nový. Docela bych tomu rozuměl. děkuju, dověděl jsem se moc věcí a prostě jezděte dál a dělejte nám radost, fanouškům lidem. Doufám, že se uvidíme ještě někde zase a, a třeba v těch hořících, anebo někdy tady, anebo přijedete spolu s Michalem a můžeme si udělat povídání, jaký to je tak jako v celé rodině. Já moc děkuji za pozvání a doufám, že se nevidíme naposled. 100% ne. Mě se moc hezky, děky za návštěvu, přátelé, vy taky. No a když budete chtít nás sledovat, tak se podívejte zase na nějaký další motoplky. Určitě tady bude zase nějaký hodně zajímavý host. Mějte se moc hezky a jezděte s rozumem.